nastupuje na ráži, říká na kořu, na kořu. Poštílí z velké dáky. Dobre vieme, čo sa v týchto chvíľach deje u nás doma, vážení diváci. Výborne, výborne, Vierka. Krásna sestava, priatelé, krásna. Gól! Sme majstri Európy! Potekuješ to, nový gól! To snadne nie... Gól, Kubík! Výborne, pisať! Taký Anželezný. A je to tady. Zapište dejiny, Česká republika vyhrála zimní olympijské hry v ledním hokeji. Teď šance a gól, ktorý dává Václav Nová. Tady je Tomica, který má obrovskou šanci a je to gól. Slávě ještě získává naději. Vítám vás v archivu Z, který nás vrátí do zvláštního jara 2005. Na českých kluzištích se tehdy proháněly posily z NHL a Vladimír Růžička, kterému bylo po tragické smrti Ivana Hlinky svěřeno národní mužstvo, z nich měl sestavit ten nejsilnější tým pro mistrovství světa. Ještě předtím se ale chtěl dostat co nejdál se Sláví, kterou vedl jako kouč a generální manažer. Pro tuhle sezónu získal třeba Josefa Vašíčka, Jaroslava Špačka nebo vynikající slovenskou dvojici Žigmund Pálfy, Josef Štimpl. Ve čtvrtfinále Slávia narazila na Liberec, který tehdy postoupil vůbec poprvé do play-off. Dres s bílým tygrem tehdy oblékali Milan Hnilička, Jaroslav Modrý, Jiří Fischer, Aleš Kotalík nebo Radim Vrbata. 6 zápasů této série vyhrávali domácí. Saská arena zažila v souboji těchto dvou soupeřů letos po druhé góly nabitou druhou třetinu. Tomáš Vlasák obracel dvěma trefami ještě před 30. minutou zápasu na 2-1. Vyrovnání však v zápětí přinesla rána Jiřího Fischera. 4minutový trest pro uzdraveného Jaroslava Modrého se libereckým krutě vymstil. V následné přesilovce se trefili Žigmund Pálfy a Josef Štimpl. Slávia vede po dvou třetinách nad Liberecem 4-2. Vynikající bilanci 2+2 se zatím drží Tomáš Vlasák. Pecký, Hruška, my si připravím šanci, Hruška, a dává gol! Prostřel Hniličku mezi nohama, vidíme to určitě ještě jednou. Prošel mezi dvojici obránců, jako už má slém a prostřel Hniličku mezi nohama, tady to vidíme ještě jednou. Tady ta fráze, Pavle, myslím, sedí. Podívejte se, jak Hruška obelstil obranu a konkrétně Jiřího Fischera, zkušeného beka. Milan Hnilička musel reagovat. Musel se pohnout. Ano, musel se pohnout a ty betony nestačil svaknout. Podkonický. Hrbata se ještě protáhl střídání a teď je tu Pálfy, křižuje ho Klouček. Pálfy si obazuje Kloučka. Klouček ztratil hokejku a Pálfy dává gol. Slávia vede 2-0. Předtím Pálfy už byl dlouho na ledě a prakticky nemohl ujet, tak zvolil tady tu kličku jeden na jednoho, vyšla mu a prostřelil Hniličku přesně tam, jako při prvním gólu mezi nohy. Liberec má na ledě Jiruše, který tam čistí prostor Čermákovi. Je tam také Rataj a dává tu důležitý gól Leoš Čermák. Čas 16.45, Leoš Čermák překvapil Franka s celou ze střední vzdálenosti, objížděl Graňáka a v ten moment vypálil. Prostřel Graňáka mezi nohy a Petr Franěk asi nic neviděl, až půl za sebou. Duben, Pálfy a má tam Beránka, 2-1. Pálfy a Kotouč se dostal do sítě. Vlastní prakticky. Tečován, čas 57.51. Slávě zvyšuje na 3-1. A další realita, třetí gól mezi nohama prokouzl Milanovi Hniličkovi do brány. Sviánská arena viděla první extraligový zápas play-off. V úvodu nechyběla pyrotechnická show či zaspívání státní hymny. Slavnostní náladu ale po 55 vteřinách přimrazil po chybě libereckých v útoku únik Žigmunda Pálfyho a jeho pátý gol v sérii. Domácí ale působili velmi odhodlaně a ve 12. minutě také po gólu Igora Rataje vyrovnali v přesilové hře. Ve 38. minutě při hře 4-4 ujel Aleš Kotalík, přeřazený dnes do třetího útoku k Vajcovi a Rosívalovi, a o pár centimetrů dopravil puk za brankovou čáru.
Z kraje třetí třetiny Liberec opět neuhlídal Žigmunda Palfiho. Domácí pak dvakrát vychytal Petr Franěk, pokryl Čermákovu střelu i Podkonického 100% šanci. 10 minut před koncem třetí části Liberec vedl 3-1. Čermák bude se vylučovat, hlavní rozhodčí má zběženou pravici, ale po nechané výhodě skóruje domácí tým. Pravý horní roh. Tady je Rataj, který přihrává zpoza branky a je to Jan Tomajko. Tomajko, ano. Nedoroz. Tady je Procházka, leží ta vrba, ta Procházka dává gol. Liberec vede 2-0. Tak Liberec měl dva rychlé protiútoky a dvě branky. Nádherná žabička. To je první nedorostův bod, tahle přihrávka v této sérii, ale bod parádní, protože Václav Nedorost právě takhle připravil celou šanci a přečíslení 2-1. Perfektně trefený. Vrbata a Nedorost získali puk, stále Radim Vrbata. Franťkův další zákrok a Stanislav Procházka tam svádí ostrý souboj na brankovišti, do kterého se zapojuje víc hráčů. Je tam Boris Žabka a vypadá to na konflikt především těchto dvou mužů. Fischer překypuje zdravým a chutí do hry. A je to gol 3-0. Jaroslav Modrý od modré čáry. Nevím, jestli tečoval Rataj, ale v každém případě v čase 29-22 Bílí Tygři využívají přesilovku a zvyšují svůj náskok. Možná, že tady z toho pohledu tady Jarda Modrý střílí. Jo, tečoval, ano. Krásně, ano. A změnil směr té střely úplně na druhou stranu a Petr Franěk bezmocný. Vodek se objevuje na ledě mezi Vrbatou a Stanislavem Procházkou. Teď má šance obrovskou Radim Vrbata. Tady ještě jednou šance. Procházka hraje bez rukavice, všimněte si. Spodní ruka na hokejce. A tady úplně prázdná brána. Štimpl, Žabka, Graňák. Udělal to velice šikovně a připravuje šanci a gól, který dává zřejmě Radek Dlouhý. Uvidíme to ještě jednou, ale rozhodčí už tam opět měl. Bylo to znovu při ponechané ano, výhodě. Ano, při ponechané výhodě. A tady to Graňák udělal perfektně, Čermák odklouzal mimo děj této scény. A pak je každá obrana rozložená. Radek Dlouhý snižuje na 1-3, čas 44-23, důležitý gól. Slávě ještě získává naději v dnešním utkání. Žabka na modré čáře, ale ztratil. Puk a dopředu může jít Vajc, najíždějí tam dva hráči Liberce proti Frankovi a Vajc dává gol. Žabka zariskoval, i Graňák zvolil dost odvážné řešení situace, protože za ním už unikal Vajc, navíc tam ještě dojížděl druhý hráč. Vajc vůbec nic neřešil, okamžitě vypálil na lapačku a trefil přesně. Šibenici, ano. Právě do vítězného domácího teritoria začala Slávia naplňovat už v 6. minutě, kdy se při signalizované výhodě domácích trefil obránce Pavel Kolařík. Druhý gól přidal již ve skutečné početní výhodě v 27. minutě Tomáš Vlasák. Libereckým pomohla až dvojnásobná přesilovka v polovině utkání. Druhý gól v sérii zaznamenal Aleš Kotalík. Slávia ale uštědřila Libereckým pořádnou lekci v proměňování šancí. Štimpl a Beránek vyhnali Hniličku z branky. Proti Pavlu Faltovi se ještě prosadil ve 42. minutě David Hruška. Liberec snížil a 5 minut před koncem třetí třetiny Slávia Liberec 5-2. Hlavním rozhodčím dnešního utkání je Martin Smeták, tím druhým hlavním je potom Milan Minář, zajímavá dvojice, protože alespoň jeden z nich rozhodoval zápasy této série před
předchozím průběhu. Milan Minář získal zápasy 1 a 3. Martin Smeták rozhodoval utkání číslo 2, 4 a 5. Na čerách budou Janové Čížek a Padevěc, Milan Hnilička a Josef Paleček. Představeni na straně domácích a tady je kouč Slávě Vladimír Růžička, který znovu předstoupil před mužstvo po tom nepovedeném čtvrtém utkání tady v Liberci před hráče a jeho projev byl velmi důrazný. Nechyběly v něm ani trošku jadrnější výrazy, ale tak už to prostě hodí, když potřebuje mužstvo vyburcovat, dát na jeho nespokojenost výkony. Je potřeba trochu zakřičet a použít i potřebné výrazivo. Začalo šesté čtvrtfinále mezi Libercem a Sláví. Kotalík se hrne dopředu a v souboji se Špačkem získal půlkruhu pozíště, ale nerozehrál přesně. Novák posouvá na Pálfiho, ten přidává Tomicovi. Tomica v souboji s Kloučkem. Kouči sbírá Fischer. Novák. Pálfi. Špaček. Kouček minul, nahozený puk. Fischer. Oba týmy střídají a podle toho prvního nasazení do hry se zdá, že přece jenom Josef Paleček ponechal Stanislava Procházku v první formaci s Vrbatou a Kotalíkem. Na ledě je druhý útok. Ten nastupuje v ohlášené sestavě, tedy Čermák, Rataj a Tomajko. Slávě má na ledě Vlasáka, Vašička a Supa. Rataj. K němu Kadlec a bek Slávie se dobře zorientoval, natáhl svou hokejku a sebral Ratajovi kotouč. Tomajko velmi důrazně zakročil proti Supovi. Ale tady už je znovu Kadlec. Čermák se mu snaží sebrat puk. Vlasák vyhazuje pouze na modrou čáru, tam je Jiruš. Liberecký obránce nahazuje kotouč do rohu, Šmíd. Druhý liberecký bek v této sestavě. Tady už je Pojkar, obránce Slávie. Znovu Jiruš dobře zastoupil svůj post na modré čáře. Teď ale Liberec střídá, takže Slávia má klid na rozehrávku a přestane napadat. A toto už přebírá Beránek. Hruška mu vrátil přihrávku zpátky. Vondrka v obrovské šanci a Hnilička vytáhl svůj první zákrok. Kde se tam zjevil Michal Vondrka, není tak úplně jasné, protože měl volnost, prostor, čas, všechno, co potřeboval k zakončení. A bylo to taky vynikající nahrávka od Pepy Beránka. Hruška v souboji s Modrým. Fajc, Vondrka a znovu Beránek. Třikrát musel během pobytu Beránkovy formace na ledě zasahovat Milan Hnilička. Beránek si tam ještě vysvětluje s Davidem Hruškou tu předchozí rozhrávku, ale tady byla Beránková perfektní zadovka a úplně volný Vondrka. Měl trefit ještě ty hořejší patra i brance. Byla obrovská šance pro Slávii a Milan Hnilička to potřebuje na začátku se takhle rozchytat, chytit si za tři puky, třeba i těžký a pak už je zahřátý, jak i dá výborně. A tady jsou máme, oba marodi, tady je Milan Antoš vlevo a Tomáš Žižka, pokud jsem dobře stačil zaregistrovat tu tvář druhou. Takže oba hráči Slávy, kteří dnes nemohou nastoupit. Kopecký. Skákavý kotouč stumil Hnilička, ale Slávia začíná velmi odvážně dnešní zápas. Špaček spěchá za kotoučem. Tímto Kliberce nastoupil i s Tomášem Klimentou s číslem 32, takže ještě úpravy v sestavě domácího týmu. Byl tam Klimenta, Plodek a Rosíval. Na ledě jsou znovu zahajovací pětky. Pojkar. Štimpl nespracoval. Zakázané uvolnění. To byl těžký půl.
od Josefa Štěpa. Správně zapískáno. Tady máme hrdinu toho začátku. Jemu můžou děkovat domácí, že? A tady Tomáš Šiška. A vážně poraněná Žebrano, vážně nemůže hrát v této sérii, ale pokud by Slavia postupovala dál, tak už by jeho start tak úplně od věci nebyl. Tomica. Pálfi čeká na jeho přihrávku. Najíždí do souboje s Jirušem. Nakonec se rozhodl vypálit. A Hnilička si připisuje další zákrok. V předchozích zápasech kryl ze 153 střel všechny, kromě 15. A dává mu to dohromady průměr těsně nad 90%. Na začátku tohoto utkání už 5 zákroků. A to jsou odehrány necelé 4 minuty. Přesně vidíme to pravidlo, že prakticky každá desátá rána je branka. A je vidět, že také Liberec má své marody v blízkosti střídačky. Václav Nedorost tam byl v krátkém záběru. Hanzlík odstavil Vašíčka, Modrý. Modrý ještě udržel útočné pásmo, Rataj před brankou, ale nedostal přihrávku. A Vašíček vyhazuje. Modrý. Špaček. Modrý. Franěk jeho střelu vyráží. Beránek nestačil špačkem vyhozený puk zastavit. Zakázané uvolnění a vazovat se bude před brankou Slávě. Proti Vašičkovi. No, narazí do Josefa Vašička, to je jak do rozjetýho nákladňáku. Ale tady Hanzlík využil pohybu a dobrého najetí do soupeře. Teď šance a gol, který dává Václav Novák. Liberec vede 1-0. Bílí Tygři využívají svou první šanci v dnešním utkání. Čas 4:53 a kapitán Bílých Tygrů dává svůj první gol v této sérii. Perfektní přihrávka. Zrovou poziště od Podkolnického a Novák skóruje. Tam Jan Novák prohrál souboj za brankou 1-1 a potaktačná přihrávka přímo na venci Nováka, který mezi nohama se mi zdá prostředil Petra Franka. Tak Liberci se zase ten začátek vydařil v domácí aréně. Stejně tak jako ve čtvrtém utkání tohoto čtvrtfinále. Tohle je Václav Novák, v každém případě Andrej Podkonický přihrával. Čas 4:53. A Pavel Kolařík říkal dobře, že Slávě tady musí přežít ten začátek, že nechtěla prohrávat tak rychle jako v tom stupném zápase tady. A víc, Pavle, první střela na branku a gól. Není příjemný začátek pro Petra Franka. Další nepříjemnost je na obzoru, protože Lukáš Havel dostane, tak nakonec Milan Kopecký dostane 2 minuty. Zřejmě zahákování, ano. To je takový zajímavý moment, že rozhodčí Minář i Smeták prakticky jak při baletu oba dva styčili tu svoji pravou ruku. Takže o faulu nepochyboval ani jeden z nich. Oba dobře viděli, takže přesilovka Liberce k tomu prvnímu gólu navrch. Na ledě jsou Vajc, Kotalík a Vrbata. V obraně Modrý a Fischer. Bez výjimky hráči se zámořskými zkušenostmi. No a René Paleček musel přeskupit ty dvě obrané pětice, protože předtím vždycky hráli úplně v jiném složení. Václav Nedoroste. Pokud se ještě řekneme. Modrý, ne, Fischer na modré čáře. Modrý okamžitě tvrdě vypálil, před brankou clonil Vajc.
Hrbata. Kotalík v souboji se Špačkem. Kotalík si pokryl kotouč. Modrý, Fischer. Ale Vajc nespracoval prudký kotouč. Komica se Špačkem, Nesup se Špačkem dostali kotouč ze třetiny. A teď Hnilička si nerozuměl s Modrým Vašičkou přihrávku, ale zachytil Jiruš. Modrý. Špaček znovu vyhazuje a střídá. Modrý zůstává na ledě i ve druhé přesilovkové pětici, kterou vede Rataj, ten ale teď utrpěl nepříjemný náraz od Vondrky. Postavení mimo hru. Já se k tý přesilovce vrátím, jak Liberec doteďka tak Slávě tu nejúdernější pětici stavil ze čtyřech útočníků a jednoho beka. Byl to Vajc, Nedorost, Vrbata, Kotalík, čtyři útočníci a Fischer. A Slávě, u Slávě to byl Štimpl, Pálfy, Vašiček, Vlasák a jediný bek Jarda Špaček. Takže při neúčasti Václava Nedorosta ponechal Josef Paleček Jaroslavu Modrému hodně času na ledě a nasazuje ho zatím do obou těch přesilovkových pětic. To je první místo zraněného Nedorosta. Novák. Šmíd. Slávia už je kompletní a Sup trefil Jiruše. Kolařík. Kraňák. Znovu Kolařík. Posílá puk dopředu, Modrý. Špaček. Modrý. Šmíd. Štimpl. Pálfy si hledá místo pro únik, ale byl pokrytý. Modrý si pohlídal svého spoluhráče z Los Angeles. Štimpl. No, zajímavou přihrávku vystihl Šmíd. Dopředu jde Rosíval. A Rosívalovou střelu tlumí Franěk. Liberec znovu zvládl lépe nástup do dnešního utkání. A čas 8.12. Vede nad Sláví 1-0. Josef Paleček může být spokojen s nástupem svého mužstva. Připravil nakonec trochu jiné útoky, než potom Bílí Tygři uvedli do zápisu. Měli jsme dřív dobré zkušenosti se čtením sestavy Liberce právě z protokolu utkání, ale dnes to tedy vůbec neplatí, protože Liberec vyplnil blanket trochu jinak, než nakonec mužstvo nastupuje. Takže zkušení útoku vypadá tak, že Vrbata hraje s Kotalíkem a Stanislavem Procházkou. Tam zůstala vazba mezi všemi hráči, přestože to byly vlastně dvojice Vrbata a Stanislav Procházka a Vrbata Kotalík, které spolu nastupovali v průběhu této série a také základní části. Druhý útok beze změny, Čermák, Rataj, Tomajko, třetí Novák, Podkonický, Vajc a čtvrtý hraje ve složení Klimenta, Plodek, Rosíval. Teď je na ledě první formace, Stanislav Procházka, Kotalík před Franíkem. Brankář Slávie pozorný, navíc postavení Aleše Kotalíka v brankovišti vystihl hlavní rozhodčí Smeták a posílá domácí mužstvo pryč z útočného pásma. Byla taková nenápadná šance, ale tady vidíme, že Petr Franěk ten puk v poslední chvíli vytlačil mimo branku. Tlak na brankáře Slávie je očividný. Zpočátku tedy Slávia měla dobrý nástup. Pět střel na branku, ale domácí dokázali skorovat hned při první vážnější příležitosti. A od té chvíle se tlačí. S přímočarou koncovkou stále víc na Franka. Nebude to zakázané uvolnění. Franka Slávě trochu zoufale máchl rukama, ale teď musí být ve střelu, protože obrovskou šanci má. Znovu Čermák. Pavel Kolařík upadl v ohně a
To byla obrovská šance pro Liberec. Rataj pokračuje, Franěk vyráží, ještě není Kotouč. Mimo dohled rozhodčích Šmíd. Mezitím Novák padl v souboji s obranou Slávy. Čermák padl v souboji s obranou Slávy. Ale Leoš Čermák ve spolupráci s Ratajem získal Kotouč a zametl ho do brankoviště, tam ale Rataj nestačil dorazit a přes všechny čáry nakonec odpalují slávisté, aby uvolnili trochu prostor. Tak vidíme, ano, tak upadl Pavel Kolařík a hned jsou obrovská šance Liberce. Ale Slávie měla dvakrát puk na holi a pokaždý o něj přišla, z toho pak je ten obrovský tlak soupeře. Tady Graňák vyloženě Frankovi puk vytáhl a byla z toho obrovská chyba, protože se mi zdá, že Valdemar Jiruš chytil ten puk na modrý. Pod Konický vyhrál Buli, Hanzlík, Pálfy. Znovu Andrej Podkonický a trefil Franka. Ještě tam Novák zkusil dorážet, ale to už Slávy z té čistí prostor před svým brankářem. No, zkusil obrovské šance, to vidíme, že ten puk jde, prakticky odrazil se od nohy Jana Nováka a změnil trošičku Frankovi směr a ten měl obrovský práce s tím. Proti Vašíčkovi. Vašíček uplatnil svůj osvědčený trik, zablokoval libereckému centrovi hokejku. Přesto se Weiss dostal ke střele a Franěk musel být znovu ve střehu. Vašíček s Podkonickým pokračují v klinči až do pásma. Jelička pomáhá domácím rozehrávkou, ale také je tam Kadlec na modré čáře a sup. Vašíček, Kadlec. Kadlec se pěkně uvolnil a posunutá liberecká branka. Teď měli liberečtě štěstí, že Kadlec tu kličku udělal výborně a už se dostával do šance. Tady je souboj Supa s obráncem. A Milan Hnilička zádama přizvedl konstrukci brankovou. A i to patří k taktické variantě vyspělého golmana. Bude si na to muset dát na Hnilička pozor, určitě, určitě, protože za přítomnosti dvou hlavních rozhodčích se může stát, že příště si některý z nich toho všimne a udělí menší trest za zdržování. Kolařík, je tam Beránek před brankou, Fischer bojuje s Vondrkou v rouku hřiště, Beránek má Kotouč. Josef Beránek zadržený, 2 minuty pro Patrika Rozsívala. Rozsíval držel kapitána Slávie za ruku. No, Pepa Beránek ožil potom po té střelené brance v tom pátém utkání. Přesilovku si tedy zahraje Slávia a tady máme znovu možnost připomenout variantu se 4 útočníky. Ano. Jsou tam Vašíček, Štimpl, Pálfy a Vlasák a k ním jediný bek Jaroslav Špaček. Vlasák hraje toho falešného beka, teď má Kotouč, Špaček, tady je Pálfy a Štimpl, Hnilička dokázal tuto kombinaci překazit, Štimpl, Pálfy mu přeskakuje Kotouč, hokejku, Špaček na modré čáře, Slávia cvičila v nové sestavě tyto přesilovky. Liberec se dobře brání, s dvojicí Kotalík, Vrbata, obraně byli Fischer a Kouček. Teď už domácí vyměnili 4. Na ledě je Rataj ve spolupráci s Tomajkem, obraně Šmíd a Jiruš. Vašíček, Štimpl, Vašíček, Pálfy, Špaček, nahodil puk na branku a ten byl tečován do ochranné sítě. No a teďka přijde, tady je ta šance Slávie, teďka přijde druhá úderná síla Slávie, Pepa Beránek, Hruška, Sup a obránci Novák s Kadlecem.
A Liberec má na vhazování Rataje, je tam, zůstal tam Tomajko a obrana Šmíd Jiruš. Hiličkův důležitý zákrok, navíc brankář Liberce okamžitě rozehrál. A ušetřil tak minimálně půl minuty. Slávia zatím dala v této sérii dvakrát tolik gólů v přesilovce než Liberec. 8, Bílí Tygři 4. Hanzlík pro opoziště. A úspěšně vyhazuje. Ten počet je dán také tím, že Liberec daleko častěji pikal na trestné lavici. Beránková střela, nepřesná, Kadlec, Sup, Beránek a Novák připravený vypálit, trefil mimo, mířil nahoru. Rozsíval na ledě, Liberec je kompletní. Zakázané uvolnění. No, Novák musel střílet nahoru, protože tam se mu Standa Procházka výborně lehnul do střely a potom ten obránce, aby netrefil toho hráče ležícího před sebou, musí střílet do těch horní části branky. Tomáš Vlasák. 7 bodů v této sérii. Tady jsou šance Slávie ze začátku utkání. Vondrka hned tou první střelou mohl dát gól, ale Hnilička výborně zakročil. A tady je první velká šance Liberce. A Novák, tedy Václav Novák, pochybuje. Skóruje. Jana Nováka. Ano, já se tak říct. Tuhle šanci měl Leoš Čermák. Ale střílel trochu v záklonu, sbíral ten puk za sebou. Máme se na Michala Supa. Vytrvalce mezi hokejisty, má neuvěřitelnou kondici, kterou Vladimír Růžička rád využívá v playoff. Zároveň dal ve své kariéře hodně důležitých gólů, včetně toho v historii Slávie zřejmě nejslavnějšího v 7. finále v Pardubicích před 2 lety. Jedinou branku 1-0 vyhrála Slávie. A vyhrála titul. Letošní playoff Michal Sup na svůj první zásah zatím čeká. Fischer. Nepřesná rozhrávka Jiřího Fischera. A 20-letý Radek Dlouhý tady skóroval jako poslední slávista. Ve čtvrtém utkání pěkný backhand do horního růžku. Tady je čtvrtá formace, její základ. Radek Dlouhý a Milan Kopecký. K ním se střídají různá pravá křídla. Dnes je to Lukáš Havel, kterého tam vidíme. Že všichni tři sedí pěkně pohromadě. Kotalík na vhazování se Štymplem. Balfi zastavil hru v útočném pásmu Slávie. Pokračuje se ve hře. Podle očekávání hráčů se potenčně odrazil od ochranné sítě. Kotalík nespracoval a jsou z toho znovu problémy pro Liberec. Nakonec se ale domácí vymanili alespoň výhozem do středního pásma, ale už zase mají kotouk za vlastní brankou. Pálfy zkusil překvapit Liberecké, ale i byli připraveni před brankou a dopředu jde Stanislav Procházka. Vrbata, ještě je tam Kotalík. Kde je kotouk? Já bych řekl, že to bude video záznam. Nevím, jestli si tak, jestli si ten puk přešel takovou čáru, to určitě uvidíme na video záznam. Nevím, jestli bude, ale ano, Martin Smeták. Určitě, protože se jde produkt video rozhodčímu, ano. Já sám to neviděl, to ani my to zatím tady z toho pohledu nevidíme. Jsou tady důležité okolnosti, za prvé. Zda někdo nestrčil do brankáře Franka, tam zase na druhou stranu mohl být ještě sám liberecký hráč. Byl to Kotalík postrčen Tomicou, takže to by zase museli posunout rozhodčí takhle. Tady vidíme Kotouč jakoby mimo úplně celou tu situaci. Franěk se ho snažil vyrazit do strany,
Nepříjemný je samozřejmě také ten náraz brankáře Slávie. Tak se podíváme pomalu, co bylo s Kotoučem. Teď bych řekl, že někde mezi chrániči. Jo, za brankou čáru tady z toho kolonu nevidím. Zatím teda. A podle pravidla musí být Kotouč vidět za brankovou čárou. Pokud se dostal za čáru až v době, kdy byla branka posunutá, gól nemůže platit. Ale to zatím nevíme. Tyhle záběry nám zatím nedávají dobrý. Tady vidíme, tady vidíme krásně, puk mezi bruslemi, mezi chrániči. A teď je otázka, kam se dostal. Při tom srnutí betonu. Ano. No, tady to je poslední záběry, ten puk vidíme a pak výborně toho tam zpracovávají kluci naši. Toto už není vidět za brankovou čárou. To je zřejmě rozhodující pro tuhle situaci. Tady je ještě pohled zhruba ten, který má k dispozici video rozhodčí. On samozřejmě by měl mít zároveň možnost pohlednout si také naše záběry, tak aby měl co nejširší paletu pohledů. Kotalíka Tomica vrážejí do Franka a také do brankové konstrukce a posouvají ji ze základního postavení. Tak tohle všechno teď se přemílá v hlavách hráčů a zároveň tohle všechno si prohlédl video rozhodčí dnešního utkání. Je zajímavé, že máme pohled 6 kamer nebo 5 kamer a ani jeden ten pohled neurčil, jestli ten puk za tou brankovou čárou je nebo není. Pokud zůstane Kotouč přikrytý, tak skutečně může být mimo pohled. Ani Vrbata debatuje s Václavem Nedorostem. By tam určitě skočil. Debata trvá opravdu hodně dlouho, tady je hlavní rozhodčí Minář, Vladimír Růžička. Ale klíčovou postavou celého zápasu je teď video rozhodčí a také hlavní rozhodčí Martin Smeták, kteří teď mají, řekl bych, nejdůležitější telefonní hovor na tomto stadionu. Za ty 3 zápasy, co se tady odehrály. A je to opravdu velmi složitá situace, protože ten hovor se protahuje nezvykle dlouho. Má třeba obsazí do videu, to třeba mluví s manželkou, ne, tak ne, možný. Tady to vidíme ještě jednou. Ale možná, že ta kamera, která byla ze strany, ten puk byl vidět naposledy před tou brankovou čárou. Může být rozhodující detail, tady to přesně máme. Já bych řekl, že video rozhodčí dělá to, co my, hledá Kotouč za brankovou čarou, ale není vidět. Tak uvidíme, Martin Smeták už pronese verdikt. Ano, branka neplatí. Pokud není vidět Kotouč za brankovou čarou, nemůže branka platit. Jedeme dál. Ano, nabádá mužstvo k tomu, aby se nenechal rozhodit touhle dlouhou přestávku a hlavně tím, že Liberec nevede o 2, ale pouze o 1 gól. Za starých dobrých časů v Košicích bych určitě platil tento gól. Ta videotechnika dělá moc. Zase poslala hokej. Tam nebyla žádná možnost prohlédnout si znovu spornou situaci. Tam svítili, když už útočník přijel pod roučák. To ještě byla éra červených světel, která jsou zrušena v této sezóně. A občas to dělá trochu problémy. Rataj. Hanzlík. Rataj. Čermák. Tomajko. Rataj už byl v pohybu na jiné místo, nicméně Čermák ještě vypálil, trefil ovšem brusle Michala Supa. Igor Rataj ještě zabojoval na modré čáře, ale to už je jeho formace obrácena ke střídačce. Stejně tak i Slávia mění květici na ledě a přichází Josef Beránek se svými třídy Hruškou a Vondrkou. Kraňák. Tak Slávě vyrazil na výlet, ještě Beránek a Hnilička na dvakrát vyrazil. Kolařík.
Braňák. Nachází Beránka na modré čáře, ale postavení mimo hru. No, jestli bylo, tak to bylo milimetrové. Ale čárový rozhodčí stál hodně blízko. Ne, tak ne, tohle nebyl offside. Tohle v žádném případě nebyl offside. Beránek mohl jít a čárový teď neposoudil tu situaci správně. Sám neví, Pepa, protože nekouká na ty nohy, ale až se teď bude proudit videozáznam, tak bude určitě naštvaný. Vrbata. Kotalík. Jiruš. A Franěk. My jsme to, Roberte, říkali hodněkrát, rozhodčí, jenom se musí rozhodnout během setiny vteřiny a proto i ta chyba tady občas je. Došlo právě k tomu, co dělá podle mého názoru čárovým rozhodčím největší potíže, kdy se hráč natahuje za přihrávkou hokejku a řekněme horní polovinu těla už má v útočném pásmu, ale brusle, a to je důležité, ještě ano, jsou ve střední třetině. A tam potom může dojít k určitému optickému klamu nebo ano, takovému dojmu, že hráč už je v útočném pásmu. Něk, slavistický držák. Líbí se mi jeho výrok, který říká, že opravdovou formu brankář poznáš podle zápasu, kdy puky jakoby trefují a odráží se od něj. Dnes Franěk neměl to štěstí, protože hned první střela mu prošla mezi betony z bezprostřední blízkosti od Václava Nováka. Na druhou stranu, a už jsme to říkali, během této série Franěk má tu dobrou brankářskou vlastnost, že okamžitě gól maže z hlavy. A nepříjemná střela, která skončí za jeho zády, případně rychlý gól, tak jako dnes, se nijak nepromítají do jeho výkonu. Tady je další zkušený matador Jaroslav Modrý. Hrál tu při výluce NHL už v roce 94, ale to ještě za České Budějovice. Klouček pálí a Franě klapačkou tu ránu našel ve vzduchu. Z obou stran pěkný moment, Kloučkova svižná zcela a Frankův zákrok. Zajímavý, že brankové konstrukce jsou tak často mimo svou, do své postavy, to vidíme. Jenom lehce se Petr Franěk opřel o tu konstrukci a ta už zase odjela z toho svého postu. Špatně navrtáno. Klouček. Kraňák. Štimpl jde za pukem. Křižuje ho Klouček, Štimpl zpátky na Kraňáka a ten vypálil. Hnilička vyráží kotouč mimo hřiště a vhazovat se tak bude ve třetině Liberecký. Hnilička ten puk viděl, protože slavistický útočníci jeli oba dva za bránu a že si mysleli, že Josef Štěpil bude nahrávat, nahazovat puk za Hniličkova záda. Vadim Brbata v záběru na liberecké střídačce na ledě se na vhazování staví Rozsíval proti Kopeckému. Rozsíval úspěšnější Šmíd. Liberce dnes hraje ve složení Klimenta, Plodek, Rozsíval. Strkanici před libereckou střídačkou hlavní rozhodčí raději přerušil. Jaroslav Duben dnes, pokud se nepletu, nebyl na ledě, takže zůstává jako sedmý bek tentokrát sedět, ale čistých šest beků točí. Ale ve všech ostatních zápasech si Duben zahrál.
Jan Novák vypálil z velké dálky. Jiruš. Čermák. Posílá puk do rohu. Na to Majka a gol! Gol, který dává Igor Rataj! Liberecký centr překvapil Franta s celou z otočky. Čas 17:19 a Liberec vede 2-0. Byla taková nečekaná střela, že Petr Frněk ani si nemyslel, že bude Igor Rataj střílet. Tady to uvidíme a možná, že neviděl přes jednoho z obránců. Já mám pocit, že se Franěk zadíval snad jenom, jako by si chtěl kontrolovat postavení hráčů, kteří najíždějí, a vůbec nečekal tu střelu, a nebo opravdu zakrytý výhled, ale bylo to z velké dálky po zemi mezi betony. Igor Rataj dává svůj třetí gól v této sérii. To bylo obrovské přání hráčů Liberce využít ten tlak první třetiny, když mají ještě hodně sil, a podařilo se jim to, řekl bych, na 100%. Padlec. Ondrka. Beránek v útočné pásmu. Jelička. Vladimír Ružička se svým týmem čelí stejné situaci jako v tom čtvrtém utkání. Znovu tady Liberec z nástupu vytěžil dvoubrankový náskok. Vajc. Vojkar. Kadlec. Balfi. Hruška a Beránek kombinovali na útočné modré čáře a sražená střela končí mimo. Teď se ukazuje, jak důležité byly zákroky Milana Hniličky na začátku dnešního utkání, kde měla Slávia podobné šance, ale nedokázala z nich dát gol. Tady je Václav Novák v debatě s Jaroslavem Modrým. Matěj, kolikrát otřepané nedáš, dostaneš. Procházka. Klouček. Graňák. Balfi. Souboj Balfi, Stanislav Procházka. Hra přerušena. Divákům se nezdál ten průchod Slávie do útočné třetiny. Souboj Pálfiho s Procházkou. Dívali se po sobě, ale Pálfi byl zřejmě připravenější nakonec na ten souboj. Marek Tomica z prvního útoku Slávie. Jan Novák a Hnilička má kotouč mezi svými betony. Tam už spoluhráči dobře vyčistili ten prostor před tou brankou. Že Hnilda to podviděl a neodrazil ho, jak to u něj bývá zvykem. Tak to, co mu to stává zřídka, když ten puk odrazí. Vašíček na poli s Ratajem, ale čárový rozhodčí Padevět ještě podržel kotouč. Omluvil se obou hráčům. Šmíd. Vašíček má tam Vlasáka a předává mu puk, ale Vlasák musí podstoupit souboj se Šmídem a liberecký obránce byl úspěšnější. Jan Novák, Rataj Čermákovi poslal hodně prudkou přihrávku. Sub. Špaček.
Vikár. Opecký. Pas na dlouhého srazil Vajc. A Lubomír Vajc teď zakládá proti akci. Václav Novák. Rozpracuje skákavý kotouč. Kopecký a je tu ještě dlouhý. Ještě jednou se bude vhazovat v první třetině. 8 sekund před první sirénou v libereckém obraném pásmu. Andrej Podkonický se dnes vrátil do sestavy. Připsal si zároveň první bod této série. Přidávku na první gol. No, tady je důležitý, že některý hráči jsou přece jenom trošku, když jsou v té základní sestavě vytěžovaní, že mají ten herní rytmus, že naskočí hned za prvního hráče, který se zranil. Kadlec na tu kličku už neměl dost času, zůstává ležet. Ještě jedna vteřina zbývá do konce první třetiny. Tady to uvidíme ještě jednou. Kadlec se snažil kličkou vyprostit svému soupeři, vyrazil tam na něj Leoš Čermák. Ti dva se moc dobře znají, Leoš Čermák hrál 3 roky ve Slávii, v době, kdy už Kadlec rovněž nastupoval v červenobílém dresu. Ale vypadá to dobře. Ale přece jenom si Kadlec při odchodu šetří tu pravou nohu. Pepa blíhal kustot, utoučejka pofouká však. No ale Slavia bude muset udělat víc pro to, aby ukončila tuto sérii, protože Liberec momentálně je na tom podstatně lépe, vede 2-0. A Vladimír Ružička má se svým týmem před sebou stejnou situaci jako ve čtvrtém utkání, kdy při posledním startu Slávie tady ve Svijanské aréně. Tedy dvoubrankovou ztrátu, kterou si Bílí Tygři zasloužili za šikovnost a důraz v útočné třetině. Na úvodním boli Kotalík a Štimpl. V začátku přestávky se rozcvičoval Boris Žabka, 7. bek Slávie, který zatím nezasáhl do hry. Těžko říct, zase trenéři Slávie připravovali obránce pro případ, že by Kadlec vyhlešel trošku dřív do kabiny s bolavou nohou, nemohl postupovat, pokračovat dnešní utkání. Hrbata. Špaček. Sup vybojoval kotouč, Vašiček. Kadlec je na ledě, takže ano, bude pokračovat ve hře. A dokonce je teď na výletě před Hniličkovou brankou. Pojkár. Jiruš odrazil puk. Vlasák. Rataj. Pojkár. Sup. Vlasákovi odskakuje puk. Modrý, Hanzlík, Kolařík, Beránek, Modrý, Hruška, ještě je tam Modrka a teď už jdou dopředu domácí Vajc. Podkonický. Znovu Vajca před brankou. Václav Novák. No tomu určitě narostly křídla po té první brance play-off.
Kraňák. Ondrka. Jeho střelu Hnilička zachytil, navíc postavení mimo hru. Michal Dusík už zachytil první změnu ve skóre a pokud se nemýlím, tak také nakladně začali lépe domácí, Michale. Je to přesně tak, nakladně se radují, protože ve 26. minutě Martin Procházka využil přesilovku po přihrávkách Bílka a Patery, takže Kladno vede nad Pardubicemi 1-0. Pokud by takhle skončily oba šesté zápasy, pak bychom stáli před těžkou volbou, ale pozor, až po Rosívalovi, který znovu mířil mezi Fraňkovi betony, brankář Slávy je připraven, pak bychom museli volit pozici jeden ze dvou rozhodujících zápasů obou čtvrtfinálových sérií, buď z Pardubic, nebo ze Slávie. Já bych ti dobře něco navrhl na ČT1-1 a na ČT2-2. Ano, výborně. To by jenom z technických důvodů a z finančních dost dobře možné asi nebylo. Tak beru zpět. Loučková rána. No, vyhraná bule a obrovské problémy v řadách slávistických. Petr Franěk musel zasáhnout na poslední chvíli. Pavel Kolařík pravděpodobně strženou hranu. Jiruš. Vešel Vlasáka a vypálil tvrdě, Franěk natlačil rukou k tělu, protože právě do mezírky v jeho postoji mířila ta střela. Hodně prudká, ale Franěk obstál této zkoušce. Valdemar už má ránu, a když kopne kůň, se říká, ale... Možná mohl jít ještě blíž, neměl před sebou nikoho, kdo by mu bránil. Vlasák. Majko. Sup. Kablec. Vlasák. Sup. Bude se vylučovat. Josef Pašíček dostane 2 minuty, ale ještě má Liberec výhodu. Rataj. Čermák. Vražení na mantinel. Pašíček o tom debatuje, tady jeho zákrok, kterým slavistický centr trefil Tomajka. Za napadení. Čtvrtý trest Josefa Vašíčka v tomto čtvrtfinále. Vidíte, kde si zahrají přesilovku. Fischer. Jiří Fischer. A tady je kombinace, kterou ovšem nakonec domácí nezakončili. Stanislav Procházka tam ještě vracel půl zpátky. To nikdo nečekal už. Je před sebou volný prostor. Offside. Tentokrát ten offside byl zřetelný. Útočník musí ještě zvednout nohu a tak se prakticky vystaví na 2 metry do offside. Liberec nasazuje Ratajův útok.
s Čermákem a Tomajkem na křídlech, v obraně Modrý a Jeruš. Slávia se brání. Stojící. Montrka, Sub, v obraně Kolaříka, Karlec. Tomajko. Montrka nevyhodil, Jeruš. Karlec dostává druhý pokus. Sub. Stále Michal Sub. Modrý. Rataj. Jiruš. Modrý. Jiruš k cepu. Dostává ho. Položil dva hráče, ale nevystřelil. Rataj. Sub pokryl volného hráče před brankou. Ještě je tam Bajc. Václav Novák a Rataj pálí. Netrefil se dobře do koncovky. Toto už mu poskakoval před hokejkou. Ale byla to od Liberce hezká kombinace na závěr přesilovky. Hosté jsou kompletní. Vašíček přebruslil na střídačku. Zakázaném uvolnění se bude vazovat před Hněličkovou brankou. Lubomír Weiss, maličký útočník, který se ale prosadil v různých soutěžích, si teď zahrál přesilovku. Tady ještě jednou šance, kterou měl Rataj. A nakonec po velmi zdařilé sezóně v Superlize získal tohoto slovenského útočníka právě Liberec. Michale, máš pro nás další změnu skóre v nakladně? Pardubice vyrovnali na 1-1 ve 29. minutě. Petr Sýkora využil přesilovku 5-3. Takže nakladně padají góly, zatím jenom přesilovek. Karlec, Tomica. Palfi je tam před Hniličkou. Rouček ztratil hokejku. Takže Liberec teď v nevýhodě, ale nějak ho to netrápí. Dopředu postupuje Kotalík, proti němu Karlec. Kotalík vypálil, ještě tam dostává druhou možnost. Franěk vyráží, ještě dorážka. A Franěk dostal znovu puk mimo. Vrbata odchází zklamaně na střídačku. Měl teď dobrou možnost zvýraznit náskok domácí. Já si myslím, že to byla už po straně síť, ale ten první zákrok Franka byl fantastický, nevím, jak Kotalík střílí a tady to uvidíme. Tady Radim Vrbata dojíždí a trefil opravdu síťku. Hazování před brankou Slávie, na které se staví Podkonický a Beránek. Potom čískal Graňák. Kolařík. Pálfi, Beránek, Sub. Tahle trojice zcela zvláštní se objevuje na ledě. A šanci má Pálfi. Hnilička vyráží. Ještě Beránek a Sub se snaží rozmíchat. Plamen útoku, Beránek. Vladimír Růžička nám předkládá velmi zajímavé změny v sestavě. Beránek, Jan Novák. Na led skáče další trojka ve složení Vlasák, Štimpl, Tomica. To by znamenalo, že si Vlasák, ano, Pálfi a ještě Hruška prohodili místa, tedy prohození pravých křídel. Tomica s
Slávia jakoby opravdu na chvilku ožila po změně sestavy. Štimpl tam teď připravoval šanci Špačkovi, ale Liberec tuto akci vystihl a Andrej Podkonický vyhazuje po přechodu přes červenou čáru, takže se pokračuje ve hře. Vlasák. Kotalík. Špaček se obětoval, aby zastavil liberecký útok. Zakázané uvolnění. A je to zhruba tak, jak jsem uvedl. Na led se teď chystá útok Hruška, Vašíček a Sub. Ne, Hruška, Vašíček, Vondrka. Tak to jsou ještě výraznější změny. Kámen na kameni. Zůstal. Vladimír Růžička tedy pořádně sáhl do sestavy hostujícího mužstva. Tady je Michal Vondrka. To, že bude hrát dál na levém křídle, to se pro něj nemění. Kadlec hájí modrou čáru. Liberci se ale podařilo vyhodit. Hruška neprosadil se na útočné modré. Tomajko. Pojkar. Kadlec. Hruška. Vašiček nespracoval. Ale teď je tu Rataj, má tam Tomajka. Rataj vypálil sám a Tomajko zklamaně klepnul hokejkou o led, protože tam měl ještě lepší pozici než slovenský centr. No, možná, že Igor tady v tom fofru v té rychlosti ho neviděl, Tomajka, ale byl tam úplně volný. Vajc, stále Vajca, šanci tam mají Podkonický a také Novák, ale rozhodčím zmizel puk z dohledu. Nebo pískali postavení útočícího hráče brankoviště, to spíš. Vajcova rychlá otočka a puk se zastavil mezi bruslemi Kadlece a Franěk se k němu nemohl dostat. Nemohl, přes ty brusle a hokejky a šťourající domácí hostě ho nepustili k puku. No ale podle tohoto záběru bych řekl, že Václav Novák byl mimo brankoviště. Že nestál v modrém půlkruhu, i když přece jenom tam teď tu brusli pravou měl. Mezitím jsme málem propásli nečekanou golovou momentku před Frankem. Pálfy a má tam Beránka, dva na jednoho. Pálfy, Beránek, Hnilička. Oh, to je velkou věc, měla Hnilička. Neobešlo se to ale bez faulu ze strany domácích. Franěk ujíždí na střídačku a Slávia má výhodu. Beránek nahazuje puk tak, aby se vhazovalo v obraném pásmu soupeře. V polovině utkání obrovská šance. Josef Beránek tam čekal na pohyb Hniličky a nakonec se mu nepodařilo zvednout puk tak, aby překonal libereckého brankáře. V zápětí byl faulován Václavem Novákem. A Zikum Pálfy ho perfektně uvolnil a Pepa mířil na poslední chvíli, nevěděl, kam to strhne a trefil Hniličkovi betony a zezadu byl potom ten, co Novákem fauloval. 2 minuty za krosček. Pro libereckého kapitána. A na ledě znovu přesilovková eskadra Slávie ve služení Pálfy, Štipl, Vašíček, Vlasák a Špaček. Liberec se brání s Kotalíkem, je tam Vrbata, v obraně Modrý a Hanzlík. Pálfy trefil brusle některého ze hráčů před Hniličkou a Kotalík jde za pukem hodně rychle. Franěk nestratil přehled. Pálfy, Vlasák. Štimpl se jde pro puk za branku, ale minul, stejně jako Hanzlík. Špaček to měl těžké teď proti Vrbatovi. Liberecký útočník v pohodě vyhazuje. Pálfy. Rataj ze vzduchu sklepl kotouč. To bylo hrozně důležité, protože už se tam chystal uniknout Štimpl. Beránkovi odskakuje puk. Vlasák.
Jan Novák. Sub souboj se Šmídem. Kadlec. Jan Novák připraven vystřelit. Hnilička. Přestože měl zakrytý výhled, dokázal vykouknout spoza Michala Supa, který tam projížděl před ním, a najít si... On je to sklepávačka, ano. Volej, dá by se říct, volej. Pašíček tam najížděl do šance. Pašíček byl úplně volný, ano. A tady Novákova střela, vidíme spíš to clonění před Hniličkou, kde tam jsou dva hráči Slávie. Linka Mláďa Šmíd dobře vyčistil prostor, že na Hnilička aspoň ten odražený puk znova viděl a zachytil. Kadlecův pokus. Teď zase Jan Novák ze vzduchu, ale už to bylo ve středním pásmu. Takže offside a Slávia se připravila o postavení v útočné třetině. Není pravda, že Liberec má neskušené mužstvo. Je pravda, že klub je poprvé v play-off, ale už jenom to, že v týmu působí 8 třicátníků. Předpokládá určitou znalost vyřazovacích zápasů. Vlasák. Beránek. Kadlecová střela. Hnilička vyráží a velmi důležité znovu bylo, že Klouček odpálil puk pryč. Vlasák. Jan Novák. Liberec je kompletní. Václav Novák na ledě a okamžitě míří na branku Slávie. Najíždí mu tam Stanislav Procházka a Frankův výtečný zákrok levým betonem. Kadlec, Kopecký. Fajc v souboji s Kolaříkem. Franěk riskantně, ale vyšlo mu to. Rozehrával přes tři hráče. Kraňák. Hanzlík. Novák přenechává pod Konickému. Dlouhý. Modrý. 2-2. Modrý vyráží dopředu a snaží se udržet puk, ale postavení mimo hru. Musel to být Lubomír Vajc, který tam zřejmě zvedl nohu z čáry, protože jiné řešení není možné. Tady ještě jednou možnost, kterou připravil Václav Novák Stanislavu Procházkovi, a Franěk, přestože se přesouval, stačil tam vrátit beton do původní polohy. Utkání plné fyzických soubojů v rohu kluziště i, tak říkajíc, na hladině. Tyto souboje stojí ohromný penzum sil a hráči musí být výborně trénovaný, aby všichni zvládli. Hrajou šesté utkání v řadě a je jeden krásný osobní souboj za druhým. Ty budou svádět osobní souboje až později. Dnes je to opravdu zápas, kdy se na ledě střetávají pětice a zároveň muž proti muži v různých situacích. Šesté utkání, ve kterém Liberec odvrací konec série a Slávia naopak chce zakončit čtvrtfinále postupovým zápasem, postupovým výkonem. Zatím to ale tak nevypadá a Liberec se drží výtečně. Kotalík. Šmíd. Špaček. Vašíček.
Kubíček tam byl sražen Stanislavem Procházkou. Puk vypadl ze hřiště. Tady je Valdemar Jiruš. Ten dokonce před 4 lety získával zkušenosti z playoff, tak říkajíc, v dvojnásobných dávkách, protože během jediného jara stihl postup do finále v první lize s Libercem, proti Chomutovu hrál finálovou sérii a potom si ho vytáhla Sparta na playoff a rovněž postoupila s Valdemarem Jirušem do finále proti Vsetínu. Takže liberecký obránce odehrál před 4 lety dvě playoff ve dvou různých soutěžích a vždycky dokázal postoupit do finále. Jeho tým. Tomajko. Tomica znovu se Štyplem a Vlasákem na ledě. Štypl, Tomica. Tomica se snažil zakončit sám a nepovedlo se mu to pouze vinou nedovoleného zákroku. Znovu se bude vylučovat. 2 minuty zasekání dostane Igor Rataj. Ale Tomica sám hezky natlačil do té šance, tady to vidíme. Tak pokud něco, tak sekání, jinak by to bylo velmi přísné vyloučení. Ano, jedině to je to sekání. Ne? Tady je 31-letý útočník. Střelec z druhé branky. Oficiální parametry uvádí 185 cm a 100 kg. To je docela velký rozdíl. Říká se o hokejistu takových 7 až 10 kg. Nevím, jestli je to úplně přesně, protože u některých hráčů ta čísla opravdu nesedí. Teď ale sledujeme přesunovku Slávie, kterou ovšem hodně hostům kazí Modrý. Znovu takovým tím rozvážným, typickým vyjetím až do střely, byť z velké vzdálenosti. A znovu Modrý vyhazuje. Špaček. Slávia opět sází na variantu 4+1. Jediným bekem Jaroslav Špaček, předu Vašíček, Pálfi, Štimpl a Vlasák. Pálfi. Štimpl trefil padajícího Hanzlíka. Kotalík ustál souboj pro hlubiště, navíc Vlasák tam přišel o hůl. Ale Liberci se zatím nedaří vyhodit. Co teď Modrý? Ten to stihne. Velmi dobrá práce Jiřího Hanzlíka v tomto oslabení. Muže, který tam připravil Modrému puk pro vyhození. No, Slávisti se nemohli dostat do té své šablony. Liberec měl rychlý přístup a stačil všechny hráče obsadit a pokrýt. Slávia vystřídala pouze částečně, na led přišel Hruška, je tam také Beránek a Jan Novák, ale Vlasák a Vašíček nestačili dojet ke střídačce. Možná to stihnou teď při dalším vyhození. To nebylo vyhození, to byl útočný lob, se dá říct, Denisovi. Do konce přesilovky už zbývá necelá půl minuta. Hruška, Beránek, Jan Novák, kde je puk pod hniličkou, ale stále ve hře. Teď hlavní rozhodčí přerušil hru. On byl na druhé straně. Kotouč mu zmizel z výhledu, protože byl mimo, byl na druhé straně, ano. Ano, ano. A Pepa Beránek tam dojížděl, prakticky měl úplně prázdnou bránu. Tady to uvidíme ještě. Tady je Kotouč vedle betonu. Všimněte si, že dobrý přehled o něm měl Hruška a také Beránek, ale Martin Smeták, hlavní rozhodčí, na druhé straně, on měl schovaný za chrániči libereckého brankáře. Navíc se vazuje ve středním pásmu, takže možná, že tam rozhodčí posuzoval také postavení Michala Supa v brankovišti, těžko říct. Kraňák. Kopecký. Liberec je z 5 bruslaři připraven bránit. Rataj na ledě. Slávia přesilovku nevyužila. Kolařík. Kraňák.
Rychlá předávka, Kopecký, Hnilička vyráží a má před sebou šestý prostor. Byť to teď stojí Šarvátku před libereckou brankou, domácí obránce a hostující útočníky. Ta plandavá střela, ta se dá říct, Kopeckýho, a teďka odjede k tomu osobnímu střetu. Ano, myslím, že si to popsal výstižně, Turán. Ten kotouč se tak zvláštně třepal ve vzduchu. A potom Václav Novák. Ale to bylo pořád klízel, tam soupeře. Se mi za Vajce mu nedodujel po odpískání ze zadu. Tady ten souboj už byl v klidu, to, ale ten hráč ze zadu, byl to Vajc, ano. Ale hraje se dál 5-5. Hráči čistili prostě už branku jenom. Špaček. Jan Novák. Hruška. Liberec se dostává ze třetiny. Ale Slávia se snaží být aktivní. Hráči napadají daleko usilovněji než na začátku zápasu. Špaček ve středním pásmu, Vašiček. Proti němu Modrý, souboj titánů nakonec dopadl nerozhodně, ale Kotouč získal Liberec. Vajc. Pojkar. Vašiček. Hnilička nezdržuje, zbytečně nenechává vhazovat před vlastní brankou. Pojkár. Pojkár v souboji s Kotalíkem. Kotalík prokázal velký důraz pro rukoziště, ale Liberec nezískal štimpl. Postavení mimo hru. No, teďka oba dva obránci Slávie byli ohromně dlouho na ledě, prakticky přišli střídání, protože se na tu dlouhou stranu, kde mají teďka střídačku, vůbec nedostali a Pojka ten už byl toho opravdu hodně a byl vložen na laktátu, nemohl ani brusty, potom okazoval na Jardu Špačka, aby do toho rohu tady jel za tím pukem on. Když tady vidíme ten osobní souboj, ale Jarda Špaček to hned taky hodně. A takže v tom zápasnickém souboji měl Kotalík silově navrst. Minuta a 22 vteřin do konce druhé třetiny, stále platí skóre z 18. minuty, kdy Igor Rataj překvapil Petra Franka svižnou otočkou a golovou střelou. Po zakázaném uvolnění se bude vazovat. A Láďa Ružička tam posílá opět tu stejnou útočnou řadu jako na začátku, kde se vrátil Pálky, Štimpl a Tomica. Teďka tam jde na poslední chvíli, ještě na poslední minutu Josef Vašiček k ním. Ano, tohle Slávia dělá velmi často v vypjatých zápasech. V závěrečných minutách ještě Ružička složí nějakou speciální formaci. Teď přidal Vašička k Pálfimu a Štimplovi. Jisto Tomici, ano. Kotalík odjíždí z hazování, nahrazuje ho Stanislav Procházka, Štimpl vyhrál bude Graňák se, ale netrefil do střely a musí hodně rychle zpátky, protože na zádech měl nejrychlejšího bruslaře extraligy Raděma Vrbatu. Vašiček, jeho přihrávka před branku sražena. Kotalík. Kolařík. Vašiček, Kolařík. Dále Pavel Kolařík. Šmíd. Špaček teď neodhadl situaci. Liberec tam má tři hráče proti dvěma, ale Špaček se stačil vrátit. Pálfy. Vašiček.
Tady jsme opět dvě třetiny vynikajícího hokeje. Vidět, že obě dvě mužstva, všichni hráči hrajou opravdu na doraz. To je na tom hokeji to nejkrásnější, vidí, že obě dvě mužstva bojují na hranici svých sil, svých možností. Dávají do toho všechno. Jan Novák ještě se pokusil vypálit, ale tím druhá třetina končí. Branku jsme neviděli. Jsme zpátky v Liberci, Svijanská arena čeká na zahájení třetí třetiny šestého čtvrtfinálového utkání mezi domácími Bílými Tigry a hosty z Prahy ze Slávie. Stále platí ty dvě branky na straně domácích. Václav Novák z první šance, z první střely na Frankovu klec a Igor Rataj překvapivou otočkou v 18. minutě určili skóre 2-0, které Bílí Tigři úspěšně hájí a Slávia marně dobývá obrané pásmo Liberce. Začneme zakázaným uvolněním třetí třetinu. A třetí třetinu začal i Pepa Beránek. A začal s velmi netypickými křídly Pálfim a dlouhým. Tak tady už se dokonce sahá do čtvrté formace. Vladimír Růžička tedy přeboural sestavu. Tihle tři spolu nastupují poprvé v životě. Pálfi, Beránek a Dlouhý. Liberec dodržuje svou zahajovací sestavu, Vrbata, Kotalík a Procházka. Obrané dvojice Slávy zůstávají stejné. Problém je v útoku, v tvorbě šancí. Stanislav Procházka, Vrbata se natahoval po kotouči marně, Beránek, ale je tam mezi trojicí soupeřů, tak vypálil alespoň na Hniličkovou branku. A další zakázané uvolnění. No, jsem zvědavý, jak budou vypadat další tři, nebo možná dvě útočné řady. Hruška druhou útočnou formaci pro třetí třetinu. Nebo možná jenom prostě pro tohle pro pár střídání. Minut, ano. Pašiček na buli proti Ratajovi, Rataj úspěšnější. Jiruš. Hruška. Jiruš. Čermák. Z velké dálky a k Fraňkovi přispěchal Tomajko, aby vynutil vhazování zase na druhém konci kluziště. 29-letý Petr Franěk měl podobné problémy před začátkem loňského i letošního playoff. Loni se taky vrátil, 4 zápasy před koncem základní části po poranění přísel. Letos úplně stejně naskočil zpátky po zranění a loni zvládl neuvěřitelnou porci 19 zápasů vyřazovacích bez viditelných obtíží. A Slávy asi jeho práci nedokáže vynakválit. Pojkar. Vlasák, Štimpl, Vlasák, Štimpl a Tomica jsou na ledě. Teď se tam snažil Štimpl dorážet před Hniličkou. Jasné je to, že je roztržená dvojice Pálfi Štimpl, jeden ze základních stavebních kamenů útoku Pražanů. Havel, Kopecký, Kolařík, ale přeskočil hokejku a zároveň tak utekl do středního pásma Vajc. Vajcová střela a Franěk vyráží za branku. Graňák, Havel, rovnou na Vajcovou hokejku. A Liberecký útočník poslal dopředu Václava Nováka, ten se neprosadil v osobním souboji. Graňák, ano, Graňák zakládá další útočnou akci, Hondrka.
Ondrka to udělal zajímavě, nakonec i backendem vynutil v hazování, protože Hnilička si nevěřil na rozehrávku. Já bych řekl, že chtěl, ale ten puk uskočil, takže radši ho přidržel a přerušení hry. Tady to uvidíme ještě jednou nádherně. Než se vhodí buly, Michal Dusík má zprávu o změně stavu na Kladně. No, přiblížilo se nám losování, protože Martin Procházka dal druhý gól ve 47. minutě po přihrávkách Bílka a Patery, takže Kladno vede 2-1. Tak si, Michale, připrav papírky. Protože z obou sérií jsme vysílali zatím 3 zápasy, tak ten 7. Když tomu dojde. Budeme vysílat, ano, na jednom stadionu, ale ještě není o ničem rozhodnuto. Ani tady ve Svijanské aréně, ani na Kladně. Beránek. Tomáš Klouček odehrál téměř 100 zápasů v NHL, především za New York Rangers. V té milionářské éře tam patřil k nejlacinějším hráčům, ale velmi platným obráncům. Nestaral se tolik o své statistiky, byl šťastný, že může mezi tak skvělými hráči vůbec nastupovat. Potom hrál ještě v Atlantě a Nashville. Bojkár. Vašíček se pokusil tečovat. Kadlec. Vašíček a Kotouč skákal mimo Hniličkovou branku, což bylo štěstí pro Liberec. Další pokus o teč. Liberec je teď hodně pasivní. Poslední dvě střídání dostala Slávia svého soupeře pod tlak. Kromě toho už Rytikři odehráli dvakrát ve třetí třetině na zakázané uvolnění. Teď ale postupuje dopředu. Václav Novák byl zahákován a bude se vylučovat. Akce Tomici zastavuje Píšťalka. Hlavního rozhodčího a Martin Smeták ukazuje hákování. Václav Novák se snažil pokračovat v akci, ale potom jakoby šlápl na puk. Ano. Celá střídačka Slávie vylítla. Už viděli, že rozhodčí ukazuje 2 minuty. Přísné vyloučení. Josef Štěpr se mu směje. Jemu nezbývá, než to zvít sportovně. Kopecký proti Procházkovi. Kopecký vyhrál vazování. Dlouhý. Kraňák. Postavení mimo hru. Hráči se dost čilují, že rozhodčí Padevět odpístal offside, ale to offside je, protože ten puk tam šel na zpátek neúmyslně. Musí to být úmyslná nahrávka rozhodu, pak není offside. Aspoň tak si to myslím, samozřejmě musí se mýlit. Taky Liberec protestoval jmenovitě Radim Vrbata, protože se mu zdálo, že by měla být ponechaná výhoda Slávy té situaci. Takže by se měl pokračovat ve hře. Vrbata teď v útočném pásmu. Fischerova nepřesná střela. Vrbata. Kotalík na modré čáře. Vrbata. A další Fischerův pokus. Zblokovaný. Znovu Fischer. Vrbata z druhé strany. Dlouhý vyhazuje. Čermák, Vajc, Kotalík, Špaček. Modrý. Tomica. Jiruš.
Čermák. Kolařík. Jeho střelu zblokoval Jiruš. Tady je hráč, o kterém jsme mluvili před začátkem utkání, Pavel Kolařík. Už 32letý obránce. S dobrým mixem rychlosti a tvrdosti. Modrý předal kotouč Beránkovi na hůl. Zápětí napravil svůj omyl. Přesilovka Liberce končí. Bílí Tygři odehráli v početní převaze. Poněkud jinak, ale pozor na další šanci a gol, který dává Václav Novák. Jeho druhá branka v dnešním zápase. Čas 46-18, Liberec vede 3-0. A teď by, že trefil Petrovi Frankovi opět tu skulinku mezi betony. Šťastně odražený půl k němu. Ta bránci Kadlec, Kolařík, ano. Ale to v hokeji patří. Lenca Novák zamířil, ne, tak možná to bylo pravé tyči. Možná, že z toho pohledu zabrány, to uvidíme. Tam přesně ten puk šel, ale Lencovi to jedno, že skončil v síti. Ano, nad pravý beton Václav Novák, který v předchozích pěti zápasech nezaznamenal ani bod, dnes dává svůj druhý gól. Tady je Stanislav Procházka, který dal důležitou branku v tom čtvrtfinálovém zápase. Dnešním střelcem kapitán Bílých Tygrů Václav Novák. Špaček. Fischer. Špaček. Vrbata. Klouček. Zakázané uvolnění. Čas 46-50. Liberec tedy vede nad Slaví o 3 góly. Václav Novák roztleskal znovu Svijanskou arénu svým druhým gólem večera a třetím gólem domácího mužstva. Slávy nezbývá nic jiného, než vrhnout všechny síly do útoku. Ani jedno utkání ještě neskončilo s nulou zatím. Ano, ještě jeden hráč domácích tam chybí. A je to Jan Plodek. Tam hradí Leoše Čermáka na pravém cíle Ratajovy formace. Čermák sedí bez helmy na střídačce. Tak tam zřejmě nastal u libereckého útočníka nějaký zdravotní problém. Asi zámasen nebo doktor tam už byl s krkem. Ano, dostal úder do zápěku. Právě režie. Další zakázané uvolnění. Liberci tohle bude stačit. Pavel Kolařík se před tím gólem srazil s Petrem Kadlecem na modré čáře. Špatně se dohodli a Václav Novák toho dokonale využil. Před dnešním zápasem měl kromě nuly v kanadském bodování také minus trojku v tabulce pravdy. Václav Novák, tak to si hodně polepšil v dnešním utkání a skutečně kapitán Bílých Tygrů se ukázal v
pravý čas, využil své dvě šance. Teď znovu zvláštní offside. Znovu jsme trochu na pochybách, jestli to bylo, nebylo, nebylo v pořádku, ne. Ale vypadá to, že to offside nebyl. Ano, tak... ano, jednoznačně to nebylo offside. Ty problémy offside 1-1. Kablec. Modrý. Bojkár. Kablec. Pašíček. Vlasák. Vlasák vypálil hodně prudce a Hnilička teď lapil i Pašíčkovou dorážku. To byl výtečný zákrok libereckého brankáře. Jednou, po druhý a ještě po čtvrté. Ano, a možná i po čtvrté. Ano, možná i po čtvrté. Ano, ale to... No a Hnilička už kontroloval tu čtvrtou dorážku. Špaček. Příliš prudká přihrávka na Pálfiho. Teď tam slovenský útočník ve službách Slávie jako by ztratil nervy a pustil se tam dost ostrém souboji do Stanislava Procházky. Říkali jsme dobře, že na krátkou dobu teďka bylo opět útočné trio. Pálfi, Štypl, Tomica na zpátek. Vladimír Růžička dnes zkouší všechno možné v útoku. Je na ledě zpátky formace Hruška, Beránek, Vondrka. No Liberec se už nikam nepožene. To budeme určitě často vidět, to zakázané uvolňování, střídání, když Slávie nestřídá. Zdržování, vyvádět tempa. Pro domácí je důležité, že na střídačce Josefa Palečka už nezůstává zbytečně sedět Leoš Čermák, ten je na ledě, takže je připraven znovu do hry. Teď posunul kotouč do středního pásma. Jiruš. Čermák. Rataj. Hruška. Bojkar. Zakázané uvolnění. Slávy zbývá něco přes 10 minut. Josefu Bašíčkovi tady na střídačce. Bašíček bodoval vydatně vždy v lichých zápasech této série. Stejně jako Tomáš Vlasák. To znamená doma. Ne, to znamená v lichých zápasech. Ano. První dva hráli doma Slávisti, ano. Jiří Hanzlík a Franěk měl co dělat s jeho skákavou střelou. Václav Novák. No, ta střela byla ještě tečovaná, takže změnila před Frankem směr. Znovu Vajc, modrý.
Václav Novák dnes překypuje chutí do hry, ten první gól z něj schodil napětí. Přece jenom Václav Novák se necítil úplně jistě v téhle nové sestavě Liberce. Určitě loni měl pevnější místo v kádru než letos, kdy trochu putuje mezi útoky. Dnes naskočil zase v trochu jiné pozici. No ale dal dva góly, dva nesmírně důležité góly pro Liberec. A to samozřejmě hráče, který dlouho čeká na zásah a svou šťastnou trefu, hodně zvedne sebevědomí. A na Václavu Novákovi je to dnešním utkání dost znát. Sup zastavil hru v útočném pásmu Slávie. Špaček na výletě za brankou, Vašíček je tam připraven dorážet. Špaček nakonec vymyslel zajímavou přihrávku až k Novákovi. Jan Novák, Vašíček, ještě se tam natahoval Vlasák po dorážce, ale Fischer vyhazuje přes všechny čáry na zakázané uvolnění. A zase jeden, dva vynikající zásahy od Milana Hviličky. Dneska drží Liberec od začátku. Hned od té první šance ve druhé minutě. To byl možná zlomový moment pro Slávy, místo aby vedla 1-0, tak v zápětí dostala na 1-0 pro Liberec. Kolaříkův pokus překvapit libereckou obranu. Šmíd. Rataj. Pálfy odebral Čermákovi šanci. Tomajko. Kraňák. Hezká předávka na Pálfyho, který jede sám na Hniličku a liberecký gólman tento přímý souboj vyhrává. Ale krásná štimplová nahrávka. To uvidíme ještě jednou, to bylo fantastické. Jenom natečnutý puk na rozjetýho Jakuda Pálfyho a tady to uvidíme. Tak. A dvě nahrávky až sám před bránu Jakuda Pálfy. Slávie si tedy umí připravit šanci. Štimpl dostal z té své pověsti skvělého organizátora příležitostí. Provedl to opravdu brilantně. To byla jedna z nejhezčích nahrávek letošního playoff, jenomže chybělo zakončení Slávy. Beránek a těsně před Hniličkou nekrytý Vondrka. Modrý. Podkonický. A dopředu jde Vajc, rybičkou se natahoval po pasu od Stanislava Procházky. Hruška. Nepovedlo se mu obelstít, obalamutit Fischera, tak jako ve druhém utkání této série v Saská Areně, kdy vysokého beka Detroitu brilantně obešel. Spíš prošel, než obešel. Střely na branku, 27-31, Slávia zvyšuje aktivitu ve třetí třetině. I když na té střelbě to zas není tak moc znát. Tady jsou souboje Stanislav Procházka, Pálfy. Vašíček utrpěl náraz, Graňák, souboj. 20. Vondrka, Stanislav Procházka, tady zápasnická vložka, byť jenom chvat mezi Kotalíkem a Pojkarem. A znovu Kotalík v souboji se Špačkem. Kotalík je hodně důrazný, není to jenom rychlý bruslař, ale uplatňuje i váhu. Pokaží se u někoho zastavuje, bychom mohli říct. Tady budoucí agrové, tady to už ne. Kopecký na vhazování uspěl, Špaček. Čermák, Rataj může jít dopředu, ale blíž ke kotouči má Jan Novák. Špaček. Dlouhý. Dlouhý.
Hička tam upadl, ale v ne nějak vážné situaci. Dlouhý bojuje za brankou. Kotouč má šmít. Slávia se stále snaží. Havel. Jeho střelu kryje Hnilička, který je ve třetí třetině vynikající. Ale ohromně mu to umožní obránci, který výborně čistí ten prostor před ním a Slávia se nedostane k dorážce. Hnilička by se z NHL vrátil tak jako tak, podepsal tady v Liberci delší smlouvu. Tady je debata rozhodčího Mináře s Leošem Čermákem. Rozhodčí Minář říkal, nekecejte, hrajte. Ano. Josef Vašíček soustředění na vhazování. Vašíček vyhrál buly, ale Vlasák stál trochu víc na oseku ziště. Modrý. Hanslík. Weitz. Sup. Modrý vycepal Kotouc výstroje a na dvakrát znovu dostal hru do středního pásma. A to je přesně taktika, kterou Liberec drží posledních 5-6 minut. Bílí Tygři už se nikam neženou. Zakázané uvolnění. David Pojkar se dostal do sestavy Slávie v průběhu této série. Naopak vypadl Boris Žabka, který se tam tak lehce protahuje a pohupuje na konci střídačky Slávie. Dnes se nedostal do zápasu. Ale v obráncích dnes skutečně není problém Slávie. Hodně ten zápas připomíná čtvrté utkání, kdy hosté měli rovněž problémy s koncovkou a vůbec s tím dostat se do šance. Dnes tam nějaké příležitosti byly a ještě možná budou. Pálfy jde dopředu, ale srazil se se Štimplem a Kotouč ukořistil Kotalí. Stanislav Procházka. Hrbata a Kotalík znovu dostávají se do bezpečí. Jenom nahodit do útočného pásma v pěti držet střední pásmo, aby Slávě přes něj nepřešla tak jednoduše. Ondrka. Bude se vylučovat. Podražení. Hlavní rozhodčí Minář ukazuje na Leoše Čermáka, ne, na Jiřího Fischera. Dává mu 2 minuty za podražení. Asi jedno z těch přísných vyloučení, určitě. Možná spíš za to s tou rukou, možná. No. Zabránění ve hře. A jo. Martin Smeták je velmi přísný dnes, ale na obě strany. Určitě na obě strany, ano. Vladimír Ružička tam ještě vydal poslední pokyn k Josefu Beránkovi. Ten tam přijíždí jako šestý útočník. A Slávia hraje bez brankáře. 5 minut a 27 sekund před koncem třetí třetiny. Slávia bude hrát se šesti bruslaři v útočném pásmu proti čtyřem. Řekl by správnej tak od Vladimír Ružičky. Ružička je jako obvykle připraven hrát vabank. Paček zastavil hru v útočném pásmu. Přihrávka rukou. Franěk na střídačce, ale bude čekat, až Slávě bude mít puk pod kontrolou v útočném pásmu. A Pepa Beránek jde jako šestý hráč zase na střídačku. Sup, Špaček,
Franěk znovu na střídačce Slávě. Důležitě upaloval. Mašíček. Balfi čeká na kotouč a předává ho Supovi, který vypálil do chrániče připraveného brankáře. A teď Rataj může pálit přes celé kouziště. Liberec hraje v oslabení, neriskuje tedy zakázané uvolnění. Štimpl. Souboj Jiruš Vašíček. Slávia získala puk. Špaček. Ale trefil hokejku Radima Vrbaty. Ten předává a offside. Uvidíme to úctě ještě jednou. Byly to zase milimetry. Zase milimetry. Teď. Ještě kousek. Odrůd se musí posunout do útočného pásma. Ne, hej, vidíme, že to ještě zvednutá noha, tak by to bylo. Zřejmě to byl offside. No, milimetr. Milimetr, říkám milimetr, ano. Hráč nesmí zvednout nohu, takže... A ta noha tam je nad zemí. Ta noha musí zůstat na ledě. Ale zase na druhou stranu levá noha ještě jakoby zůstává na modré čáře. Bylo to opravdu milimetrový a my si to můžeme zastavit. A rozhodčí musí pustit hru nebo zapískat. Tak ze všech těch sporných offsideů byl tenhle, řekněme, nejmilimetrovější. Nejtěsnější. Michal Dusík už má pro nás zprávu o konečném skóre na Kladně. Je to pravda, Michale? Je to pravda, Kladno vyhrálo 2-1 a bude se hrát 7. zápas v Pardubicích ve čtvrtek. No a Pardubice se mají opět na co těšit. Poslední dobou těch 7 zápasů tam je hodně. Ale ještě víc jich sehrála Slavia v historii playoff od té doby, co se hraje na 4 zápasy, plus v sezóně 95-6 se hrálo na 4 vítězné zápasy. Bylo celkem 8krát nutné protáhnout sérii až do toho konečného rozhodnutí, tedy do 7. zápasu. Tedy 8krát se hrál 7. zápas a z toho 4krát v tom figurovala Slavia. Já si myslím, že loni dokonce 3krát od čtvrtfinále postupovala. Ne, dvakrát a finále prohrála. Ano. Postupovala až do finále se Zlínem po 2krát po 7 zápasech v sérii. Slávia pokračuje druhou minutu přesilovky a Franěk opět uhání na střídačku hostů. Dlouhý. Jan Novák minul branku. Posunutá liberecká branka. No, tam spadnul jeden z libereckých hráčů. Ano, spadnul, a posunul branku. Skočil. Uvidíme to určitě ještě jednou a... V posledních 5 minutách umyslené posunutí branky následuje penáta. Já myslím, že v posledních 2 minutách, Pavle, ale podívejme se na tu situaci. Ten zákrok tady není vidět, jestli to byl nebo nebyl faul. A Modrý posunul branku a Hnilička posunul. Hnilda. Tak tady to uvidíme, Kopecký tam je. Já mám takový pocit, že Jaroslav Modrý skočil. Ale neposunul, tu branku neposunul on. Posunul Hnilička. Tu posunul až Milan Hnilička, ano. To je taktická varianta zkušeného golmana. Ano, tady to vidíme, že měla to byla Hnilička, který tu bránu dostal z konstrukce. Mazuje se v útočném pásmu a tentokrát Franěk zůstává v brance. Sup, Špaček a Hnilička. To byla rána nádherná. Takhle to Jarda Špaček trefuje na golfu. Hnilička je neprůstřelný v té třetině. Na něm spočívá teď veškerá tíha. Celé hlediště skanduje Hnilda. Ano, ve Svianské aréně znovu vyprodáno. 5080 diváků. Další Hniličkův zákrok, opět stížený clonou Josefa Vašíčka. Slávě je sympatické, že bojuje do poslední minuty, že chtějí dát aspoň ten čestný úspěch, tady to vidíme na hození před branku a z toho padá hodně branek v poslední době.
Špaček. Další Hniličku v zásah. Ještě tam dorážel Štimpl a bude se vylučovat. Vypadá to, že Josef Vašíček dostane menší trest za ten kontakt s libereckým gólmanem. 2 minuty za hákování. Ano, teď jsme viděli ten zákrok. Potáh tam brankovišti, těsně vedle brankovišti. Tady to uvidíme nejlíp asi. Jednoznačně. Ano. Tohle vyloučení je v naprostém pořádku. Dnešní utkání, druhý trest pro Josefa Vašíčka. No a po 16 vteřinách, hry ve čtyřech, začne liberecká přesilovka. Kadlec. Modrý. Kopecký a před brankou je Hruška, ale jeho šanci pokazil Modrý, který vložil v rozhodující chvíli hokejku do jeho střely. Stačil se ještě vrátit Hruškovi. Kotalík odchází na trestnou lavici, zřejmě za ten ano. Střed u modré čáry. Dvě minuty za napadení. Tady to vidíme. No, hráč Slávy byl v držení Kotouče, tak... Tam se samozřejmě... čeká a toleruje určitý kontakt. Další stražená střela. Karlec, Bojkar. Znovu Petr Karlec. Nahazoval puk pro Hrušku před branku, ale Liberec brání opravdu přesně. Jeden na jednoho ve vlastní třetině. Teď vyráží dopředu Šmíd. Byl tam zahákován v té otočce, ale pokračuje se ve hře. Fischer. Graňák. 2,5 minuty do konce třetí třetiny Slávy už mnoho času nezbývá. A také v této sérii se rýsuje 7. rozhodující a konečný zápas. Osobní souboje, možná dneska ten zápas byl nejúdnutější na časté kontakty obou mužstev. Kolařík. Klouček. Podkonický. Jan Novák. Prudká přihrávka a tady je Tomica, který má obrovskou šanci a je to gól. Slávie snižuje na 3-1. Pod paždím na hlavičky prošel ten puk. Za brankovou čáru. Co podobného takhle dávali branku liberečtí. Čas 58-18. První gól Marka Tomici v letošním playoff. Ještě dává Slávii určitou naději, ale... Už byly ohlášeny poslední 2 minuty třetí třetiny. Tomica to udělal parádně. No, Jiří Hanzíku srazil ten puk přímo do jízdy a jinám už prakticky nemohl vystřelit. Byl blízko golmana. Na...
24-leté křídlo Slávie, který snižuje na rozdíl dvou branek. No, myslím si, že Franěk půjde z branky ještě do tady toho stavu a dvě minuty před koncem necelé. Hráči jsou připraveni na vhazování, ale ještě tam něco řeší časomíra. Oba čárový rozhodčí, něco s hlavním rozhodčím a také s časomírou. No, taky se může stát, že Tomica není v zápise a gol neplatí. Taky mě to napadlo, ale to by rozhodčí museli už teď neuznat gol. Ano, ano. Zápis je tady v pořádku, navíc zápis máme k dispozici i my a tam je Tomica uveden pod správným číslem. Pokračuje se ve hře. Souboj Kotalík Špaček, důrazný z obou stran. Jan Novák. A ještě tady dlouhý v šanci, minul. Kotalík. Dlouhý. Fischer. Vrbata. A udělal to hodně chytře. Havel. Mašíček. Krataj posílá kotouč pryč ze třetiny, už běží poslední minuta. Franěk už bez budu na modré, musí se vrátit. A zase bude muset zůstat brance, Čermák. Vypálil jen tak na zdařbuch, z druhé strany Tomajko. Liberec kontroluje situaci v útočném pásmu. Čermák ustál nájezdy z obou stran a 25 sekund před koncem třetí třetiny už je Liberec hodně blízko. Tady ještě jednou ta dlouhého šance. Myslím, levé tyče. Dostal se tam z ničeho nic k odraženému kotouči. Debata Jiřího Kalouse s Vladimírem Růžičkou. No, Petr Frněk už byl dvakrát skoro na modré čáře, ale Slávě se nedostal do útočného pásma, musel se vrátit. Kolařík. Modrý. Kolařík. Novák. Na hokejku Kopeckého, ale teď už je to jasné. Liberec se vynutil sedmý zápas, vyhrál všechny tři domácí duely této série. Slávia byla stejně úspěšná na svém pozišti, takže v Saská areně ve čtvrtek bude muset sedmý, poslední možný zápas rozhodnout o tom, jestli v téhle sérii bude lepší liberecký soubor Bílých tygrů. Dnes znovu ta dravá smečka hráčů hladových po úspěchu pro nové hokejové město na mapě naší republiky, anebo zda Slávie bude pokračovat v tradici úspěšných sedmých zápasů, které má Slávie má pověst a také statistiku nejlepšího týmu právě v těch rozhodujících sedmých zápasech. Dnešní utkání budou řídit jako hlavní Milan Minář a Martin Smeták. Stejná dvojice jako v šestém utkání v Liberci. Na čarách Stanislav Barbíř a Petr Bliml. Saská arena se zaplňuje i v horních patrech. I klubová sedadla, která obvykle zůstávají nedotčená, jsou dnes obsazována diváky. Takže to bude velmi slušná návštěva. Já bych řekl, že ještě hodně diváků je před Saskou, protože ty místa jsou tady dole
prázdná a ty jsou normálně na každém utkání Slávy vyprodaná. Vladimír Růžička zatím vysekal Slávy z každé šlamastiky. V sedmém zápase má 100% úspěšnost. Čtyřikrát dovedl své mužstvo přes úskalí tohoto zvláštního duelu. Josef Poleček na druhé straně se pokouší o první výrazný klubový úspěch Bílých Tigrů z Liberce. Na ledě jsou zahajovací sestavy. Ta domácí beze změny. Pál, Fištým, Pltomica, obraně Novák a Špaček. Liberec nasazuje svou tam zkušenou. Standa kruci. Procházka je tam, zase změna hned, vidíme. Takže Vrbata, Potalík a Procházka zpátky na svém místě. Václav Nedorost tedy zatím zůstává na střídačce v obraně Fischer a Klouček. Začíná čtvrtfinále číslo 7 mezi Slaví a Libercem. Jan Novák. Posudá půl do třetiny, Hnilička zastavuje za brankou. Fischer. Stanislav Procházka a první Franku zásah do hry. Špaček. Štimpl posunul na Tomicu. Tomica z ostrého úhlu rovnou do lapačky libereckého brankáře. Hnilička má první zákrok po 35 sekundách. Končí střídání zahajovacích formací. No už taková první taktická změna u Liberce. Jsem viděl, že v Liberci ten minulý zápas tam šli útočníci jak psi za branku soupeře. A tady udělali vogny a čekali hned na modrý na protiútok Slávie. Nebudou tak vehementně napadat jako v Liberci v tom začátku určitě. Druhé útoky a znovu změna proti tomu, co jsme vypátrali v sestavě Slávie. Přece jenom zůstávají pohromadě Vlasák a Vašíček a na levém křídle mají Supa, takže tak, jak Slávia začala předchozí utkání, tak složila i první dva útoky. Uvidíme, jak bude vypadat ten třetí. Jestli dostane Milan Antoš hned možnost vrátit se na levé křídlo k Beránkovi. Liberec má na ledě útok Čermák, Rataj, Tomajko, ten se měnit nemusí, protože je velmi úspěšný v této sérii. Je zajímavé, že Petr Březina ze Slávy mi nadiktoval hodinu před utkáním úplně jinou sestavu, takže po hodině už je to všechno jinak a Slávy. A Slávia střídá, Vladimír Růžička posílá do boje třetí blok, Růžka, Beránek a Vondrka. Takže Milan Antoš zatím zůstane, tak jak jsme ho uvedli v tabulce, 13. útočníkem. Pojkar na modré čáře, jeho střelu zblokoval Čermák. No, mluvil jsem s Milanem Antošem před utkáním a bolí ho to, bolí, ale říkal, když padneme, tak všichni jají se mnou. To byl takový zajímavý výrok jeho, jako slavický bojovník pohledání. Tady je Michal Vondrka, jeden z hrdinů loňského 7. semifinálového zápasu. A pozor, vidíme první zajímavé střídání. Do hry se vrací útok Vlasák, Vašíček, Sup, takže Vladimír Růžička má zřejmě jako domácí kouč, chce využít této výhody, nějaký plán při nasazování formací proti sobě. To je vůbec poprvé v této sérii. Sup a před brankou úplně volný Vlasák. Kotouč má Hnilička, ale tam teď udělali hosté hrubou chybu, nechali Vlasáka volného a nekontrolovali kotouč a zároveň hráče před svým brankářem. Tady je ta šance, ale myslím si, že Láďa Růžička chce tuto řadu nasazovat na čtvrtou útočnou řadu hostů. Ano, a vidíme znovu taktická střídání z obou stran. Střídá Liberec a následně na to střídá i Vladimír Růžička. Takže kouč Slávie se rozhodl využít domácího prostředí, protože jako domácí kouč může nasazovat své hráče na vhazování teprve, když se ze střídačky hostů dostaví příslušná pětice. Takže první formace Slávie a bude nastupovat proti čtvrtému útoku Liberce a v této formaci nacházíme Václava Nedorosta společně s Plotkem a Rosívalem. Takže tím jsou všechny otazníky v sestavách definitivně narovnány. Na ledě zůstává první formace Slávie. Páfiš, Tympl, Tomica, zatímco Liberec vystřídal. Ale Vladimír Růžička tentokrát ponechává svou sestavu. Ale je vidět, že
Trenéři neponechávají nic náhodě a snaží se využít nějakých poznatků z předchozích zápasů této série. No teď si slavisté stěžovali už většího Smetáka, že ten puk Hnilda hodil až do sítě, ale on byl, si zdá, tečutý, takže to nemůžou být dvě minuty. Stanislav Procházka. Tomica, Štimpl, jeho zadovku sbírá Kotalík, Vrbata, Fischer. Zakázané uvolnění. No, už jsme o tom mluvili na začátku, že ohromně důležité bude pro to místo, které dá první gól. Takže se v těch zápasech pak už koncentrovaná obrana někdy stačí, jako třeba Slávie v tom sedmém zápase v Pardubicích a vítězství 1-0. Když loni Slávia dokázala beznojmě obrátit stav, nebo přesněji řečeno vyrovnat ztrátu proti domácím Orlům a potom na nájezdy s mimořádným příspěvkem Jakuba Klepiše, ten dnes, nebo v této sezóně není Slávy k dispozici, nakonec červenobílí zvítězili. Poprvé v historii museli rozhodovat nájezdy. Novák má Kotouč. Rataj. Franěk kontroluje situaci a Novák odpaluje Kotouč do rohu. Čermák. Rataj. Dva liberečtí útočníci za brankou Slávie, ale na druhé straně to 3-3, tak nakonec střela, kterou kryje Hnilička. Šance, kterou má Vašíček, ale Hnilička je připraven. Tady vidíme, co dělá Josefa Vašíčka vyhraná bule. Vlasák přímo po buli střílel, ale Hnilda byl na svém místě. Pokud je Slavia nejúspěšnějším týmem sedmých zápasů, pak Pardubice jsou nejméně úspěšné. Ze tří pokusů se jim ani jednou nepodařilo toto utkání vyhrát. Vašíček. Sup na útočné modré čáře. Perfektní Vašíčkův pas. Fischer ale Supa zastavil. Ztratil přitom hokejku, tak musí pokračovat neozbrojen. Ale zastoupil ho Klouček před brankou a Liberec zakládá proti akci. Vajc, hezká přihrávka na Václava Nováka, ten střílí a Franěk vyráží. Podkonický forčekuje za brankou, Kraňák. Slávie střídala, takže Kraňák nemohl jít dopředu, neměl vůbec komu nahrát, musel se s pukem vrátit a rozehrávat znovu. Z velké dálky prověřil Hniličku Špaček. Špaček, Štimpl, zastavil ho Vrbata a za Kotoučem jde dravý Kotalík, který podstupuje souboj se Špačkem, Špaček má vynikající stabilitu a Kotalík zase rychlost, nakonec získala Kotouč obrana Slávie. Štimpl, nedokázal zpracovat puk, Vrbata mu ho vypíchl a dopředu jde Jiruš, ale byl na tu akci sám, tak odevzdal puk a spěchá na střídačku. Pojkar. Kadlec. Našel si Vondrku. Vondrka nahodil Kotouč do útočného pásma. Hruška nakonec tam tečovala. Hanzlík před brankou. Pojkár neopustil modrou čáru a vyplatilo se mu to. Beránek za brankou přinechal velmi chytře Hruškovi. Hruška se obtáčí kolem branky, ale Liberec tuto akci odráží, alespoň dočasně. Když vytěsnil Slávii nakonec i do středního pásma. Tady je Rataj. Předává Modrému, Modrý nahazuje pro Čermáka, ten pálí, je to gól, Liberec vede 1-0. Čas 5:33, Leoš Čermák dává první gól. Z těžkého úhlu to uvidíme, prostřelil Petra Franka. Rána jako zděla po ledě mezi nohama Petrovi Frankovi.
prokouzl ten puk za jeho záda. Druhý gól Leoše Čermáka v této sérii. Hráč, který vyrostl pro velký hokej ve Slávii, kam přišel z Třebíče, který zná snad nejlépe ze všech libereckých Tigrů prostředí Slávie. Mužstvo i trenéra dává nesmírně důležitý první gól tohoto zápasu. No, trošku tam zaspal David Pojkar, který nebyl tak natěsno u Leoše Čermáka a dovolil mu vystřelit. Ederost. Pere se s dlouhým zabrankou, ještě tam přišel na pomoc Plodek. Znovu Václav Nedorost. Ohromnou stabilitu na plusích má. Potíže s kolenem vůbec nejsou znát. Nedorost názuje puk na branku, ale nakonec postavení hráče brankovišti v čase 6:13. Začátek zápasu, který rozhodne o dalším semifinalistovi letošní sezóny, vyšel lépe mužstvu v bílých dresech. Čermáková střela skončila ve slavistické kleci a hosté brání svůj náskok. Mašíček. Šmíd. Dělal to s přehledem na Jiruše. Vajc. A teď už Vlasák posílá kotouč dopředu. Hnilička je hodně venku z branky a risknul přihrávku přes Vašíčka. Jan Novák pálí, Hnilička je zpátky v brance. Střela minula jeho klec. Špaček. Jan Novák. Vašíček. Postavení mimo hru. Tomica, Štimpl, z druhé vlny Pálfy vypálil. Ještě Štimpl se tam natahuje, ale kotouč má Aleš Kotalík. A ten míří na druhou stranu. Podporuje ho Vrbata, Kotalík zatím sám a vypálil, Franěk kryje. Je těžká střela, ale Petr Franěk tentokrát na místě. Jede rychlý protiútok Liberce na střelu Kotalíka. Liberec tady hraje desáté utkání, no tady, řekněme na Slávy, ať už to bylo v Edenu nebo v Saska aréně. A z těch 9 předchozích zápasů jedinkrát na hřišti Slávie vyhrál. Všechny ostatní zápasy vyhrála Slávie, ať už v normálním hracím čase nebo v prodloužení. To se stalo dvakrát. Ratajová střela. Takže ten dnešní pokus je pro Liberec hodně důležitý, ale zároveň i v této sérii zatím platilo můj dům, můj hrad. Liberec je dnes odhodán v Zepříce, to je to neblahé tradici. Igor Rataj je odkázán z hazování. A nahradí ho Čermák. Guli vyhrál Beránek. Graňák. Kolařík. Fischer jde za pukem. Graňák zastavuje Čermáka. Postavení mimo hru. No, myslím si, že Slavia nevytváří takový tlak jako v všech těch předchozích zápasech tady doma. To je vždycky prvních 10-15 minut. Liberec se pomalu ani nedostal ze třetiny. Je to možný tím, že samozřejmě ten sedmej, znamená těch 6 zápasů předtím upravil ohromné množství, ohromné penzum sil, že ty hráči už nejsou na tom tolik kriticky dobře, jako v těch zápasech předtím. Takže čekají na... V
zkrátka nevytváří takový forechecking. Špaček, Kopecký. Díkající kotouč mu přebral Lukáš Havel. Ale ten naráží do Jiruše. Puk je stále ve hře. Přihrávka rukou, ano. Tady je Radek Dlouhý, jeden z těch nenápadných bojovníků Slávie ze čtvrté formace, který už třikrát zažil atmosféru sedmého zápasu. Když jsem říkal, že v Liberci mají tuto zkušenost pouze Fischer a Modrý z NHL, není to tak úplně pravda, protože právě střelec dnešní první branky Leoš Čermák hrál právě ve Slávii sedmé čtvrtfinále v roce 2002 ve Znojmě. Ten vůbec první sedmý zápas, kterým Slávia začala svou skvělou sérii. Čermák je dnes na straně libereckého mužstva. Podkonický. Naježdí mu tam Novák. Podkonický vypálil. Franěk vyrazil kotouč do rohu. Vajc sice odstavil Špačka, ale zároveň ztratil kontrolu nad kotoučem. Štimpl. Kadlec. Nepřesná rozhrávka. Hanzlík. Vajc. Podkonický jenom nahodil za Franťkovu branku. Liberec střídá. Sup. Kadlec. Stanislav Procházka. A pěkná Procházka, gól! Liberec vede 2-0. Stanislav Procházka v čase 9:20 zvyšuje náskok hostů. Petr Franěk ten puk jenom vyrazil a Stanislav Procházka tam byl úplně volný a mohl pohodlně skórovat. Tam Petr Kadlec přišel pozdě už k němu a prakticky do odkryté brány na 2-0. Tak se na to podíváme ještě jednou. Pálil Potalík a Stanislav Procházka tam byl rychleji než Kadlec. Druhý důležitý gol Stanislava Procházky v této sérii. Vzpomeňme si na čtvrtý zápas, kde rovněž tento hráč, levý křídelník, zvyšoval na 2-0. Tento náskok se ukázal být rozhodující ve čtvrtém zápase tohoto čtvrtfinále. No, kdyby měla Slavie prohrát, tak protože se rozpustí let a už se bude brusit tam jenom na brechu na zadebníku. A přitom počasí a asi ani tam nedlouho. Tam už taky ne. Ale dvě takové nenápadné akce a 2-0 pro Liberec. Tak teď se ukáže, jak na tom Slavie doopravdy je. Protože tohle se jí v domácím utkání s Libercem zatím nestalo, aby prohrávala o dvě branky. Aby měla tak špatný start do začátku, tak špatný start do zápasu. Rataj. Kraňáko nezastavil v rohu. Dlouhý se snaží vyškrábnout puk. Beránek sklepl potom ze vzduchu, ale nedostal se přes Fischera do útočného pásma. Dlouhý. Beránek. Pálfy. Špaček. Liberec zatím dobře brání. Nebýt té Minely, kdy se dostal před Hniličku odraženému kotouči Tomáš Vlasák, tak vlastně Slávia neměla za 10,5 minuty žádnou příležitost. Špaček. Výborně brání, je to také tím, že výborně brusí. Já bych řekl daleko lépe než Slávě. Rozsíval. Jan Novák ho nepustil. Bek Slávě čeká, až dostřídají spoluhráči. Vlasák. Bude se vylučovat. Oba hlavní rozhodčí mají zdvižené ruce a myslím, že kvůli stejnému zákroku
Dvě minuty zahákování dostává Andrej Podkonický. Řekl bych zbytečný faul, protože Vlasák už byl prakticky mezi třema hráčema a už se do šatce nemohl protlačit. Musel by někdo puk nahodit, protože ostatní hráči museli na modré čáře zabrzdit, takže zbytečný faul. Josef Paleček si tam ještě něco vykládá s druhým hlavním rozhodčím Milanem Minářem. Myslím, že už se stihli dobře poznat během této série. Štimpl před brankou, úplně volný Vašíček, minul. Špaček. Pálfy. Vlasák. Štimpl. Vašíček. Znovu jsou tam čtyři útočníci, jediný obránce Špaček. Pálfy vystřelil, ale trefil Fischera a ten může jít dopředu. Vrbata a ještě je tam Kotalík 2 na 1 při oslabení. Kotalík, tyčka, Vrbata, gól! Liberec vede 3-0. Gól při vlastním oslabení dává David Vrbata. A to je pro Slávy studená sprcha. Vašíček mohl snížit na 2-1 a z protiútoku 0-3. Kotalík u dvou gólových akcí Liberce a David Vrbata, promiňte, Radim Vrbata samozřejmě dává svůj druhý gól v letošním playoff. A zároveň gól při oslabení. Slavia je zralá na oddechový čas v čase 11:44, prohrává o 3 góly. Tady určitě se skáry nikdo nečekal, ale musím říct, že Liberec začal výborně a všechny prakticky šance využil. Liberec nedává gol při oslabení poprvé v této sezóně. Naopak je to v oslabení velmi nebezpečné mužstvo. Především díky tomu, že má takové sprintery na bruslích, jako jsou Vrbata, Kotalík. Vajíc nebo Nedorost. Liberec je mimořádně rychlý bruslařský tým. No a Slavia ještě dorává přesilovku, ale je teď v těžké krizi. Na ledě je druhá přesilovková formace. Hruška před brankou byl sup. Novákovi utíká kotouč do středního pásma. Souboj Nedorosta s Novákem. Liberecký útočník nezapomněl, že hosté hrají bez jednoho bruslaře a šetří čas. Kadlec. Hruška. Beránek a tady je Kadlec, který ještě přihrával Supovi nebo Beránkovi. A jeho přihrávku liberecká obrana srazila. Na podruhé Kadlec míří už přímo na Hniličkovu branku, ale tam zase byla příliš velká houština hráčů, takže kotouč neprošel a Liberec se znovu osvobozuje. Navíc Franěk musel dávat dobrý pozor, ta střela mířila vzduchem na jeho branku. Kraňák. Liberec je kompletní, Podkonický na ledě. Kraňáková nepřesná střela, navíc z vlastní poloviny zakázané uvolnění. A Zdeněk Šmíd oblékl masku a chystá se nahradit Petra Franka. Muž, který v minulé sezóně vychytal 2 sedmé zápasy a prakticky celé playoff, teď odchází z branky a pouští do branky Zdeňka Šmída. Který přišel do Slávie v této sezóně. Podívejme se ještě jednou na všechny tři branky. Tady je Leoš Čermák. V 6. minutě prostřelil slavistickou jedničku střelou mezi betony. V 10. minutě zakončil Kotalíkovou akci Stanislav Procházka, 2-0 pro Liberec. A při vlastním oslabení ujíždí dvojice Kotalík, Radim Vrbata. Ten první z nich trefil tyč a ten druhý potom při oslabení zvýšil na 3-0. Všechny tři branky prakticky po dorážkách. To znamená, že Liberec opravdu líp bruslí a je všude dřív. A proto padly tyhle tři branky. Tady vidíme
smutného Petra Franka. Mojkár nahodil puk na Hniličkovu branku, ale nikdo ze slávistů tam nebyl připraven ani tečovat, ani dorážet. Rataj dostává puk znovu do rohu, kde o něj bojují Tomajko a Kadlec. Modrý Mašíček nejblíž ke kotouči. Znovu Josef Mašíček. Brání ho Rataj nedovoleně, jak ukazuje hlavní rozhodčí Minář. Dvě minuty zadržení pro Igora Rataje. Tady vidíme to gesto celé jasně. A tady vidíme ten faul. Igor Rataj v momentě, kdy Josefa Vašička pustil, tak v tom momentě rozhodčí zvednou ruku. Možná, kdyby to držení bylo o chviličku kratší, takže to prošlo. Také tenhle slovenský útočník má se Sláví nevyřízené účty z loňské čtvrtfinálové série. To byl ještě v dresu Znojma a prožil ten pro Orly strašný sedmý zápas, neuvěřitelné drama, které končilo až na nájezdy a neúspěšně pro Znojmo. Špaček. Od modré čáry Vašíček doráží, ještě tam pálí Štimpl, ale Hnilička je pokaždé připraven. Pálfi. Šmíd zastavil jeho rozehrávku. Pálfi, Vašíček a Štimpl bojují s dvojicí libereckých borců. Za Hniličkovou brankou hra přerušena. Vazovat se bude v obraném pásmu hostů. Zdá se, že Liberec přijel opravdu odhodlán změnit poměry v této sérii a konečně dobít území Slávie a zároveň sebrat svému soupeři tu pověst nejlepšího mužstva na konečné definitivní rozhodující zápasy. Bílí Tygři si zatím vedou opravdu skvěle v první třetině. Nedorost. Beránek v souboji s Tomajkem. Beránek získal kotouč. Nepřesný výhoz, Kadlec. Puk se tam mrská v brankovišti a nakonec Beránek pro hukluziště v souboji se Šmídem. Ještě tam obětavě Sup vypíchl a Sup máte šanci s Hruškou. Hnilička má kotouč, těžko říct kde, ale stačil snad levým betonem ano, zastavit tu šanci. To uvidíme ještě jednou. Tam Sup protlačil před branku a ještě David Hruška tam zasouval, ale ten ležící beton není možno překonat. A nahoru z forendové strany ten puk hrozně těžko na tak krátkou vzdálenost zvedneš. Vašiček získal po povazování, Špaček, Vlasák, jeho střela míří mimo, Pálfi. Trefil modrého brusle a postavení útočícího hráče brankoviště, i když tam Vlašiček ukazuje, že stál patkami bruslí mimo modrý půlkruh. Rozhodčí Minář už asi své rozhodnutí neodvolá. Ne, trošku jako jich. Je z toho vidět i nervozita slávistů. Samozřejmě, že jsou zasaženi tím pro ně tak nepříjemným úvodem. A Vladimír Růžička odvolává Vašička z ledu. A posílá prakticky druhého obránce. Nováka ke Špačkovi, místo čtvrtého útočníka. Hnilička si teď dovolil riskantní kousek s chycením skákavého kotouče do rukavice. Modrý tam ještě schrabává sníh. Ano, tady je Jaroslav Modrý, zkušený obránce. Ještě 20 sekund přesilovky Slávie, Štimpl. Vlasák. Štimpl. Špaček vypálí, ale trefil Čermáka, ještě Štimpl doráží. Špaček, úplně volný Vlasák a Hnilička odráží kotouč betony. Liberec je kompletní.
Teď přežili hosté to nejtěžší a nejhorší v první třetině, protože Vlasák tam měl výbornou pozici položeného brankáře, ale nedokázal ho přehodit. To byla největší šance Slávy za 17,5 minuty. Ano. Beránek, probouzí se diváci, ale Podkonický zároveň v tom ohlušujícím řevu nestrácí koncentraci a na poprvé zastavil útok Slávie. Beránek v postavení mimo hru. Na střílečce Slávie chybí Milan Kopecký. Reportér Jan Belard možná bude vědět víc o jeho osudu, Honzo. Milan Kopecký odešel z důvodu, že má rozseklou bradu, takže odešel na šití do kabiny. Ještě jednou se díváme na šanci, kterou měl Vlasák. Poté, co se tam Kotouč několikrát odrážel po špačkových střelách a přihrávkách, a tady je Vlasákův poslední pokus. Tomáš Vlasák ještě koukal, jestli někomu nenahraje, ale nebyl nikdo volný, tak už musel střílet a byl hrozně blízko Hnildy a neprostřel ho. Ale viděli jsme předtím, jak Jarda Špaček střílel a dva z libereckých padají do rány, pak znova do rány, hrajou jako život všichni. Ondrka na vhazování a získal Kotouč. Kolařík. Jeho střela trefila oblouk branky a Kolařík musí rychle na modrou čáru, aby stihl zahrát ten puk ještě v útočné třetině. To se mu povedlo. Dostává puk zpátky od Ondrky. Hnilička vyráží a Liberec odpaluje puk ze třetiny. Graňák. Pálfy. Hraňák, Sup, Štimpl. Šmín ho zastavil, ale Štimpl ještě může hrát, také posunul Kotouč na Supa. Graňák. Jirušovi prošel ten zákrok na Graňáka, pokračuje se ve hře. Jan Novák. Beránek. Modrý. Vašiček, Hruška. Stanislav Procházka. Vrbata. Jan Novák za vlastní brankou a posílá pokaž na útočnou modrou, kde čekal Beránek. Ten ale znovu odevzal Kotouč libereckým, ti ale nerozehráli dobře a Hnilička musel teď vyrážet od modré čáry střílejícího Kadlece. Čermák. Fischer a obrovská šance a 4-0 vede Liberec. Igor Rataj zvyšuje. Čas 19:57. Tak to je šokující třetina pro Slávy a vynikající nástup Bílých tygrů. Je výborná nahrávka, takový poloblafák. Čermák zabojoval na modré čáře. No, byl důležitý, potom... David Bojka neměl hokejku a nemohl vůbec ten puk hrát. Šel kolem něj prakticky bezprostřední blízkosti. A... Potom přenechal puk Fischerovi a ten našel úplně volného Igora Rataje. Tak teď už Vladimír Růžička ten timeout ušetří, protože do konce první třetiny zbývají 3 sekundy. Ale Liberec zatím předvedl zdaleka nejlepší první třetinu nebo nejlepší 20-minutovku vůbec v této sérii. Bílí tygři Liberec vedou na Slávy v 7. čtvrtfinále 4-0. A mají velmi dobré vyhlídky na postup mezi nejlepší 4 kluby naší hokejové extraligy.
Jsme zpátky v Saská aréně. Liberec vede 4-0 po první třetině a uvidíme hned dost radikální úpravy v sestavě Slávie. Pálfy, Beránek a Tomica nastupují na úvodní buly. Vladimír Rožička si při odchodu cestou do kabiny sundal sako a tímto gestem bylo vyjádřeno mnohé, co zřejmě se odehrávalo v šatně Slávie mezi první a druhou třetinou. Tomica atakován Fischerem. Tomica se snaží vyprostit, ale kotouč už má Beránek. Stanislav Procházka. Pálfy. Tomica, Beránek před brankou. Hnilička hledá kotouč, ale ten vyškrábli obránci Liberce a Jiří Fischer dnes opravdu vynikající v defenzivě. Posílá dopředu Vrbatu a Liberec vede 5-0. Radim Vrbata se trefil nechytatelnou bombou. Čas 20:49. To je neuvěřitelný. Tak trošku to připomíná ten zápas Plzně v Pardubicích v loňském playoff. Plzeň, co vystřelil, dala gól, to tež platí o Liberci dneska, přímo do šibenice se říká. Druhý gól Radima Vrbaty v dnešním utkání, třetí v sérii. Znovu přihrával Jiří Fischer, ten si dnes připisuje už třetí perfektní založení gólové akce. A korunuje tak svůj brilantní výkon. A tady je střelec Radim Vrbata. Liberec vede 5-0, takže vypadá to, že skutečně v této sérii nepadne to zvláštní rozdělení vítězných zápasů na domácí a hosty. Ještě nikdy se nestalo, jak jsem říkal, že by všech 7 utkání jedné série vyhrál domácí tým. Dnes to tady opravdu tak nevypadá a Vladimír Rožička už jen zklamaně popochází za hráči. No, myslím si, že Zdeněk Šmíd si špatně pohlídal tu první tyč, kam šla ta střela od Radima Vrbaty, že tam by branka padnout neměla. A Liberec je stále blíž k svému postupovému vítězství a také k tomu, že konečně vyhraje po dlouhé době a po druhé v historii tady v Saská aréně, tedy přesně řečeno na Slávii, a zároveň, že prolomí výhodu domácího prostředí v tomto čtvrtfinále. Další pokus tam vede Rataj. Kadlec ho blokuje. Sup. Hruška. Zakázané uvolnění. A Růžička znovu ukazuje nespokojenými gesty svým spoluhráčům, jak si představuje napadání nebo obranu. Tady si je sestřih jeho reakcí na různé fáze zápasu. Tohle byla zřejmě reakce na nějaký gól. Já myslím, že na ten čtvrtý. Hanzlík vypálil od modré čáry. Já jenom připomenu a upřesním to, co říkal Jiří Helcel ve studiu Bully. Za tohoto stavu se po splnění reklamních povinností přesuneme obrazem i zvukem do duhové areny, kde se utkání mezi Pardubicemi a Kladnem vyvíjí podstatně dramatičtěji. Takže budeme sledovat 7. čtvrtfinále mezi Pardubicemi a Kladnem. Samozřejmě, že nám neunikne nic ani z tohoto duelu. Podkonický se dere znovu do obrany Slávie, ale narazil na Borise Žabku, který se objevuje v sestavě. Nastupuje společně s Graňákem. Vlasák. Znovu Vlasák. Novák. Vlasák rozehrává na Vondrku. Klouček. Ještě v útočném pásmu zastavil Špaček. A ještě jedna střela. Vondrka tam je, ale Hnilička to už zachytil. Měl doma svůj den. Už ten 6. zápas podal vynikající výkon a prakticky 2 minuty před koncem mu utekla 0. Slávie má trošku smůlu, chce. Špaček.
Paček trefil brusle před sebou stojícího hráče a Slávia je ve středním pásmu. Na ledě se objevuje Milan Antoš, 13. útočník Slávie. O jeho startu byly pochyby před dnešním zápasem, ale znovu hra přerušena. Slávě teď hraje přesilovku a je tu obrovská šance a kotouč v síti, ale už zároveň hra přerušená. Při přesilovce Michal Sub. Kuk se odrazil od tyčky a Hnilička našel kotouč v rukavici. Tak to z našeho úhlu nebylo vidět, přesně vidět. Tak to je další neuvěřitelný moment libereckého brankáře. Michal Sub to hodil zložně Hnildovi do lapačky. Vladimír Růžička koučoval tolik vyřazovacích utkání jako žádný jiný trenér u nás. 10krát vedl Slávii v 7. zápase s unikátní bilancí 8 vítězství, 2 porážky. Debakl 1-5 s Libercem byl tedy výjimečným nezdarem jeho trenérské kariéry. Krátce po vyřazení začal budovat národní tým, který ve Vídni dobil další titul mistrů světa. A Liberec? Po první vyhrané sérii se chystal na semifinále, což byl tehdy historický úspěch klubu. Výborně, Věrka. Krásná sestava, přátelé, krásná. Je to pravda, dokázal to. Panenka. Gól! Jsme majstří Evropy. Petr Kujiště, nový gól! Gól, Kubík. Výborně, přistává. Tak Jan Železný. A je to tady. Zepište dějiny, Česká republika vyhrála zimní olympijské hry v ledním hokeji. Černošek a Peterek a nakonec Kup síti. OK, Lauro. Jak mohu pomoci? Vyber nejkratší cestu domů. OK, domů. Wow. Tak aspoň někdo tě poslouchá. Šťastnou cestu. 100% digitální, plně komfortní. Nová Škoda Octavia. Moje volba. Proměň